Pěkné dopoledne, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na akci, které jsme dali název Fenomén Švabinský. O tom, že Maximilián Švabinský byl fenomenální umělec, o tom tady v sále asi nemusím nikoho přesvědčovat a rovněž asi nemusím připomínat, že letos si připomínáme 150. výročí mistrova narození. Narození osobnosti, která v našem širším regionu zanechala nesmazatelnou stopu. A to byl vlastně ten důvod, proč jsme se rozhodli uspořádat tuto akci. Nad akcí přijal záštitu hejtman Pardubického kraje pan Martin Netolický. Záštitu nám udělil i starosta města Česká Třebová pan Zdeněk Řehák. Dobrý den. Akce se pak koná za finančního přispění Pardubického kraje, firmy Teza a ve spolupráci s kulturním centrem Česká Třebová. Vítám tady pana ředitele také. Dobrý den. V tuto chvíli bych zde velice ráda přivítala milé hosty. Vítám zde pana doktora Martina Kunu, zástupce rodiny. Dobrý den. Moc si vážím toho, že jste si našel čas na tuto akci, na tuto příležitost. Vítám zde potom odborníky na život a dílo mistra Švabinského, kteří byli tak laskaví, přijali naše pozvání a sjeli se sem z různých míst naší republiky. Takže dobrý den vám všem. Dobrý den. A vítám zde i širokou veřejnost. Vás všechny, kteří máte Švabinského dílo rádi, kteří ho třeba sbíráte, nebo se prostě o mistrovu osobnost zajímáte. Takže vám všem patří také přání krásného dne a příjemného zážitku z této akce. Takže dobrý den vám všem. Tak a nyní bych zde ráda přivítala ještě jednou pana starostu a paní místostarostku Petru Válkovou, kterou bych teď poprosila o pár slov úvodem, o malé přivítání vás všech. Děkuji. Já vás také moc zdravím. Překvapilo mě, jak krásně se nám zaplnil přednáškový sál. A myslím si, že je hodně důležité si připomínat osobnosti významné, které jsou spjaté s naším městem a s jeho okolím, což byl i Max Švabinský. Proto jsem ráda, že mu můžeme věnovat dnešní celý den, ale nejen jemu, ale i rodině Vejrychových, kteří v Kozlově pobývali. A velké díky patří i pracovnicím muzea, které perfektně připravili dnešní den a také se s velkou péčí starají o chaloupku Maxe Švabinského. Kdo znáte to místo, já tam osobně chodím moc ráda, minimálně 3x do týdne, a vždycky, když jdu okolo, tak se tam musím posadit a člověk by se snad i někdy chtěl přenést do té minulosti, protože je to krásné místo s velkým kouzlem a jsem ráda, že jako město a muzeum o ně tak hezky pečujeme. Užijte si dnešní den, doufám, že se uvidíme i odpoledne na programu v Kozlově. Děkuju. Tak, já děkuji za úvodní slovo a protože náš program je opravdu časově velmi nabitý, tak já bych už poprosila o první příspěvek a sice pana magistra Martina Janáka z Muzea Kroměřížska a řeč bude o Maxi Švabinském a Kroměříži, takže prosím. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem velice rád, že se koná tato akce a že mohu zde vystoupit se svým drobným příspěvkem a přinést do České Třebové kousek naší Kroměříže, tedy rodiště Maxe Švabinského. Jsem tedy kurátor sbírky výtvarného umění a již bych se chtěl pustit do naší krátké procházky Kroměříží po místech, kde Max Švabinský chodil, kam navštívíme jeho školy, které tvořily jeho počátky. Navštívíme několik kostelů, které nejvíce zaujaly jeho ducha.
uvidíme, kudy se v rámci Kroměříže stěhovali, a pokud nám zbyde dost času po procházce pod zámeckou zahradou a květnou zahradou, tak se možná dostane i na Krejčího, k němuž, u něhož Vavinský byl. Skutečně zdroje tady ukazují jenom stručně, a když tak budou na konci v diskuzi, chtěl bych se hned vrhnout na vlastní látku. Zde tedy vidíme Jánskou ulici, rodiště Maxe Švabinského, vyznačena červeně, snad vidíme všichni ukazovátko. Jo, děkuji moc. Takže zde jsme v Jánské ulici, číslo 15. Dnes tedy dům, který tam najdeme, už neodpovídá zcela podobě, kdy tam Švabinský vyrůstal nebo pobýval, ale máme tedy podle Pálenička představu o tom, že tato strana, že tato strana ulice neměla pevnou uliční frontu, že byla pouze tato levá strana, a na pravé straně, že jsme viděli jenom víceméně jednotlivé stavby a zahrady domů v Kovářské ulici. Tak to vypadá tedy dům Maxe Švabinského v současnosti i s pamětní deskou, o které ovšem bude blíže hovořit paní doktorka Mercová. Je to tedy doba tedy toho 17. září 1873, kdy se v těchto místech Max Švabinský narodil, a máme tedy tuto informaci jako počáteční místo jeho pobytu v Kroměříži. Stručně se zmíním o jeho rodině, tedy obyvatelích tohoto domu. Začněme samozřejmě jeho maminkou Marií Švabinskou na této reprodukci kresby, která tedy v 16 letech měla Maxe Švabinského jakožto velmi mladá. Jistě pro ní byla situace životní dosti náročná, s tím, že asi všichni víme, že tedy Max Švabinský byl bohužel nemanželským dítětem s Janem Novotným, a Jan Novotný tedy své povinnosti se svým povinnostem vyhnul tím způsobem, že poskytl 500 zlatých na fond sirotčí pro Maxe Švabinského, a jinak vlastně Švabinského vychovávala tedy maminka, stařenka Pavlína, která ovšem často dojížděla do Rakouska, kde pomáhala jaksi jako hospodyně. A další osobou v domácnosti, která snad nejvíce s Maxem Švabinským podnikala různé procházky po Kroměříži a byla nedílnou součástí jeho výchovy, je teta Máry, tedy sestra, fakticky prateta Máry, sestra Švabinského dědečka Františka. Tu Švabinský nakreslil zpětně i v roce 1948, jak společně procházejí po Kroměříži, a malého chlapce Švabinského můžeme vidět po jejím boku. Chodíval tedy jak s tetou Máry, tak se svým dědečkem Františkem, neboli staříčkem. A v literatuře se nám dochoval pěkný záznam o
popisu Františka, stařička Františka, jak prochází Kroměříží se svým vnukem. Tak mi dovolte citovat Oskara Flegla, který napsal: všichni Kroměřížané z těch dob jistě pamatují se na nerozlučnou, podivuhodnou dvojici stařečka bělohřivého a hošíčka v sametových šatečkách, krátkých kalhotkách s národní černou vázankou na krku. Bylo je lze na jaře, v letě i na podzim všude viděti. Na hrázi, na bobříně, v zámecké i květné zahradě. Na těchto procházkách ku podivu všech lidí měl Max s sebou vždy papír a tušku. A kreslil. To je tedy záznam z deníku Hana z 18. srpna 1916, jak zapsal svoje vzpomínky Oskar Flegel, což byl také absolvent kroměřížské reálky a soused Švabinských v Jánského ulici. Fotku staříčka Františka nemáme, tedy kresbu nebo jeho podobu, pokud je mi známo, tak nemáme, a proto ho tady zastupuje svatý František Serafínský, kterého Max Švabinský nakreslil podle předlohy přibližně ve svých pravděpodobně 9 letech a přípis na zadní stranu se jménem toho světce je od Maxovy pratety Anny, tedy poslední sestry staříčka Františka. Takže to bychom se seznámili už s domácností Švabinských a již tu máme první stěhování. Nevíme přesně, v kterém roce se odehrálo. K tomu asi záznamy se podařilo najít, ale víme jednoznačně, že k tomu stěhování došlo už před nástupem do základní, respektive národní školy. Čili toto je tedy dům, do kterého se švabinští přestěhovali, takzvaný Matoušův dům na rohu Vodní ulice a Velkého náměstí. Toto je tedy podoba z roku 1890. Dům byl bohužel, zde ho vidíme ještě z bočního pohledu, zde se můžete orientovat podle kroměřížského zámku a ten Matoušův dům vidíme s tou světlou střechou. Byl propojený do Ztracené ulice, kde Švabinský vzpomíná, že tam tudy procházel do podzámecké zahrady. Současná podoba toho domu, který byl přestavěn ve 30. letech 20. století, kompletně přestavěn, tak vypadá takto. Je to tedy proti rohovému domu Bati. Čili nyní se dostáváme ke Švabinského škole. Jeho základní škola, respektive národní škola, se nacházela přímo proti jeho rodnému domu, čili tady v těchto místech. Dnes tedy základní umělecká škola Kroměříž. Na národní školu nevzpomínal příliš rád kvůli své vysoké nemocnosti. Kvůli nemoci, tedy kvůli neštovicím, musel opakovat hned první třídu a vzpomíná na učitele z první třídy Neverlu, pro kterého platilo nomen omen, vzpomíná na něm ve zlém a byl rád až za učitele, tedy v opakované první třídě, za Aloise Indráka. Alois Indrák je zde na Švabinského portrétu, tedy následně malovaného podle fotografie po roce 1892. A na Aloise Indráka už vzpomíná jako na učitele vřelého, přátelského,
kterého měli studenti, tedy žáci, rádi. A patřil mezi docela široký okruh švabinského podporovatelů. Z dochované třídní knihy se dokonce dovídáme o probírané látce v oboru kreslení, takže vidíme, že se žáci tehdy učili podle příručky vídeňského pedagoga Josefa Eichlera a jednalo se tedy především o překreslování geometrických obrazců. Myslím si, že Švabinský rozhodně nemohl být naplněný takovýmto přístupem k výuce, protože již odmala tedy kreslil podle přírody, vydával se do přírody sbírat brouky, květiny, ale jakousi technickou průpravu tím jistě získal. Teď k Švabinským často navštěvovaným místům. Jeho oblíbeným kostelem byl tedy kostel svatého Mořice. V literatuře víme, že chodívali takzvaně k Mauricům a je to tedy zde podoba přibližně 1895 i s pozdější podobou interiéru. Oblíbené místo v rámci kostela svatého Mořice bylo pro Švabinského boční oltář od Leopolda Kuplvízera, který namaloval toto snímání z kříže. Leopold Kuplvízer, jakožto představitel vídeňské akademické malby, působil na Švabinského především vyrovnaností té kompozice a barevností. Kromě tohoto bočního oltáře Švabinského zaujal ještě tamnější baldachín. Toto je Švabinského kresba z takzvaného kroměřížského skicáře. Mnozí asi znáte jeho osud, ale je to tedy soubor 54 kreseb, některých akvarelových, některých pouze tuškou v různé technice, z nichž 35 reprodukoval Páleníček v knize Kroměřížský skicář. Ovšem ty zbývající známe pouze z popisů a ten kroměřížský skicář se tedy je nezvěstný od roku 1949. Zde tedy vidíme onen baldachín, který se nosil v procesích při významných událostech, například při slavnostech Božího těla. Zde tedy vidíme z roku 1910 na fotografii, jak je onen baldachín nesený procesí. Vidíme realistickou kresbu a můžeme si srovnat. Tím se dostávám k další významné osobnosti po Alojzi Indrákovi, která se Švabinského velice dotkla. A je to doktor Josef Pištěcký, který byl Švabinského poručníkem. Nejprve nahrazoval Švabinského otce ve právních záležitostech jeho staříček František a následně doktor Josef Pištěcký. Byl tedy později se stal starostou města Kroměříže, byl představitelem té českého obyvatelstva v rámci města. Vděčnost Švabinského tomuto muži dokládá i dopis, ve kterém potvrzuje to, že daroval obraz splynutí duší Josefu Pištěckému. Zde se dostávám tedy do té záležitosti poručnictví, kdy Josef Pištěcký byl vyzván k tomu, aby rezignoval na tu pozici
jeho poručníka, že ji bude vykonávat lépe baron Gabriel Gudenus. Byl podle literárních pramenů doporučen mamince Švabinského díky vztahům s lékárníkem Karlem Bradym, který představoval to německé, kromě říšské obyvatelstvo. A Max Švabinský jako malý byl na návštěvě u barona Gudenuse v Brně, ovšem nakonec z té změny poručnictví nic nebylo, protože Josef Pištěcký se ohradil dopisem, ve kterém požadoval, aby se baron Gudenus skutečně zavázal k těm nabídkám, které z jakého důvodu on měl být výhodnějším poručníkem, a ta situace tedy zanikla. Víme z literatury, že baron Gudenus jakožto dobrodinec byl později jakoby patronem malíře Oldřicha Blažíčka, takže nepřišel zcela zkrátka. Švabinský kreslil portrét barona Gudenuse při této návštěvě a ten portrét byl vystaven v brněnském knihkupectví. V literatuře se objevuje ve Windlerově knihkupectví, pravděpodobně se ovšem jednalo o Pinklerovo knihkupectví a nakladatelství v Brně. Takže to je vlastně jedno z prvních míst, kde bylo dílo Maxe Švabinského vystavováno. A nyní se dostáváme k druhému stěhování rodiny Švabinských, a to do octárny, do bývalé octové továrny a předtím ještě františkánského kláštera na Oskoli v Kroměříži. Zde na této panoramatické fotce vidíme tuto černou střechu a horní patro objektu octárny. Dnešní podoba budovy, kde tedy víme, že bydleli Švabinští nejprve v horním patře, Švabinský měl výhled na Břest, na Hulín a do okolních vesnic. A v době, kdy bydleli na octárně, tak už studoval na německé reálce. Přestěhovali se v rámci objektu octárny z toho prvního patra do přízemního domku. Úplně si nejsem jistý, jestli víme ten důvod toho stěhování, ale každopádně Švabinský vzpomíná velice na okolí octárny, jak si hrával v zarostlých pozemcích kolem octárny a bývalého františkánského hřbitova, a tedy zrušeného františkánského hřbitova, jak tam lovil brouky a motýly. A toto je opět z kroměřížského skicáře, tentokrát akvarel, který má představovat výhled z jejich okna z toho přízemního domku. Je to výhled na kostel Nanebevzetí Panny Marie a vpravo vidíme už zcela změněnou dispozici města. Takže se dostávám k Švabinskému studiu na německé vyšší zemské reálce v Kroměříži. Tato reprezentativní stavba Gustava Merety jistě působila na Švabinského i svojí monumentální architekturou. Studoval tam tedy v letech 85 až 1891, s tím, že víme, že opět pro nemoc musel opakovat tentokrát třetí ročník toho svého studia. Na nakreslení zde měl profesora Kopeckého, který už byl výrazně vstřícnější, zadával Švabinskému i individuální úkoly, maloval Švabinský podle
sádrových modelů a nejednalo se tedy už o nějaké překreslování geometrických vzorů, ale jeho talent už měl možnost se rozvíjet. Hned vedle zemské německé reálky stojí kostel svatého Jana Křtitele od Cyrányho z Boleshausu, kam Švabinský docházel za svých studií a tam na něj zase mohla působit monumentální nástropní malba Jana Jiřího Edgense, která snad mohla mít vliv na Švabinského vůli prezentovat se také v monumentálním měřítku v rámci veřejných prostorů, prezentovat se tedy v médiu mozaiky nebo vitráže. Toto je ukázka dalšího díla, o kterém víme, že bylo v rámci Kroměříže za Švabinského dětství vystavováno. To samotné dílo se nám nedochovalo, toto jsou tedy předlohy pro něj. Vlevo originální malba Eduarda von Engerta a vpravo její převedení do ocelorytiny, která vyšla jako prémie krasoumné jednoty pro Čechy. A tedy tu měl Švabinský k dispozici, kopíroval ji a vystavoval ji ve výloze lékárny Karla Bradyho. O tom Bradym už jsem se zmiňoval jako o představiteli tedy německého obyvatelstva v Kroměříži. A v té době, kdy mohla být kresba vystavována, se lékárna Karla Bradyho nacházela v těchto místech zde. Vstoupíme nyní rychle do podzámecké zahrady, kde Švabinský zpětně vytvořil tyto kresby, litografie, které v roce 1953 tím vzpomínal na Kroměříž jako takovou a jenom pro takové zpestření zde máme srovnání se současnou podobou. Takže další takovou litografií je mladý Švabinský u kamenného stolu a opět současná podoba. Chodíval také do Květné zahrady, která ho inspirovala pro jeho kresby a díla s exotickými náměty. A v Květné zahradě opět vytvořil tuto kresbu litografii, která zachycuje Švabinského v Květné zahradě a vpravo přibližně podoba současná. V Květné zahradě se odehrávala už taková významná událost, když se blížím tedy ke konci roku 1891, což je rok, kdy nastupuje na akademii a v roce 1891 se v Květné zahradě konala hospodářsko-průmyslová výstava, na které vystavoval a vytvořil pro její plán v novinách také toto záhlaví. Na výstavě vystavil tuto kresbu hraběte Jaroslava Tuna a ještě několik dalších kreseb. Jaroslav Tun byl dalším jeho podporovatelem, ale už tedy nebudu o něm mluvit dále. A přejdu tedy k úplnému závěru, kdy na výstavě, hospodářsko-průmyslové výstavě, samozřejmě nebyly kresby a malby tím cílovým produktem, ale byly součástí výstavy. Na výstavě vystavoval i Jan Zapletal, knížecí arcibiskupský dvorní krejčí v Kroměříži. A od něj se nám dochoval účet, který na základě jehož zakoupila Švabinského matka módní oblek pro syna za 22 zlatých v březnu roku 1891. A
podobou Maxe Švabinského, tedy v roce 1893, snad má na sobě tento oblek, ve kterém se vydal na zkoušky na Pražskou akademii. A do Kroměříže sice ještě dojížděl, objevil se tam, ale to už není tedy předmětem mé dnešní přednášky, kdy jsme si prošli místa spojená s Maxem Švabinským, viděli jsme kostely, viděli jsme stavby, které ho ovlivňovaly. Takže já vám tímto děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji za úvodní příspěvek a hned vyzvu paní doktorku Markétu Mercovou opět z Muzea Kroměřížska, aby navázala svým příspěvkem s názvem Umělec a město. Vážené dámy, vážení pánové, já bych se jenom krátce dotkla fenoménu, který je spjatý s Kroměříží a s Maxem Švabinským už 100 let, a to je kruh přátel výtvarného umění, který letos slaví 100 let a byl založený v roce 1923. A zkusím se posunout. Byl založený v Kroměříži v roce 1923 skupinou obyvatel umění milovných, kteří se rozhodli, že budou nejenom propagovat výtvarné umění jako celek, ale že se zaměří především na dílo Maxe Švabinského, na jeho prezentaci a na jeho propagaci. Hlavní osobou, která se zasloužila o vznik spolku, byl inženýr Stanislav Švehla, kroměřížský vrchní stavební rada, milovník umění, bibliofil, sběratel bibliofilii ex libris, který stál v čele spolku a propagoval dílo až do roku 1945, kdy zemřel a byl blízkým přítelem Maxe Švabinského a velmi často ho navštěvoval. Už v roce založení kruhu, v tom roce 1923, se spolek rozhodl, že začne vydávat pro své členy takzvané prémie. Byly to grafické listy, drobné plastiky, porcelán, keramika a tak dál. A první takovou členskou prémii byl právě portrét Tomáše Garrigua Masaryka od Maxe Švabinského, který byl vytvořen jenom v těch 150 kusech na holandském papíře, v 100 kusech na japonském papíře a deska byla potom zničena. Dobře. Hned v tom roce 1923 spolek se zasloužil o to, že Max Švabinský byl v Kroměříži jmenován čestným občanem. A v roce 24 potom uspořádal v rotundě Květné zahrady Švabinskému první samostatnou soubornou výstavu. Ta výstava měla být nejdřív uspořádána ve skleníku Květné zahrady, protože tam bylo vlhko a protože tam nebylo dobré osvětlení, tak výstava byla přenesena do rotundy. Švabinský se sám podílel na výběru jednotlivých prací. Už tehdy nesouhlasil, aby se vystavovala díla z dětství, to znamená díla, která jsme viděli, nebo kresby, které jsme viděli třeba v rámci toho kroměřížského skicáře, a to vlastně trvalo celou dobu, kdy vystavoval v Kroměříži, ale sám navrhl a napsal jména řady místních obyvatel, kteří vlastnili jeho obrazy. Mezi jinými se na výstavě tedy ocitl i olej z plynutí duší, který jehož majitelem, tak jak říkal kolega, byl doktor Pištěcký, který ten obraz získá od Švabinského jako dar za péči nebo za podporu v péči jeho maminky, která byla nemocná. V roce 1931 potom vlastně vyšla první nebo byla vydána první pamětní medaile, kterou Maxi Švabinskému vlastně inicioval zase kruh přátel Švabinského. Ta medaile byla jednostranná, nebo ve dvou provedeních, byla jednostranná i byla dvoustranná. Na té dvoustranné medaili na averzu vidíme Švabinského, na reverzu je potom ženská postava, byla to modelka Anna Viktorovna,
kterou Švabinský takto spodobnil. V roce 1933 se kruh přátel rozhodl, že vlastně při příležitosti 60. výročí Švabinského narození uspořádá velké oslavy v Kroměříži a součástí těch oslav mělo být také odhalení pamětní desky na Švabinského rodném domě. Bylo to období, které bylo pro Švabinského velmi takové, velmi dobré, jak v osobním, tak v pracovním životě. Bylo to období, kdy se podruhé oženil s Annou Vejrychovou. Bylo to období, kdy začal vést malířskou školu na Pražské akademii, kdy se stal členem akademii v Madridu nebo v Paříži. Vytvořil v této době řadu nádherných prací, jako je Dřevoryt Jan Křtitel nebo Básník a Múza. V této době také dostal velkou výroční cenu České akademie věd a umění za své monumentální dílo Žně. Tady vidíme pouze skicu. Kdyby někdo chtěl vidět to velké plátno, tak je v Kroměříži na radnici v obřadní síni. V tomto roce také vytvořil při svých cestách na Slovensku a při pobytu v Pohorele Maši vytvořil ten krásný obraz Poledne na horách. V roce 1933 tedy nejenom, že se připravovaly velké oslavy, bylo také přejmenované jedno z nábřeží řeky Moravy v Kroměříži na Švabinského nábřeží. Původně se mělo jmenovat Rašínovo, ale protože ta část, která se mě měla pojmenovat po Švabinském, nebyla ještě dostavěna, tak členové kruhu apelovali na městskou radu, že by nebylo pěkné, když přijedou významní hosté do Kroměříže, aby ta nedostavěná část nesla Švabinského jméno, takže nakonec musel Alois Rašín ustoupit a vlastně Švabinského nábřeží bylo to s těmi dostavěnými domy. Rodný dům Švabinského jsme již viděli. V té době v roce 1933 byla majitelkou paní Ludmila Vlková, která ovšem dostala přípis od kruhu přátel výtvarného umění, že její dům neodpovídá významné události. To znamená, že se rozhodli, že za peníze kruhu přátel opraví spodní část jejího domu a paní Vlková si musela opravit tu horní část, tak aby ten dům vypadal reprezentativně. Švabinský byl tou myšlenkou té pamětní desky poměrně, dalo by se říct, až nadšený, hlavně proto, že se toho dožila jeho maminka. On v dopise, který poslal starostovi města Josefu Jedličkovi, píše, že váš čin je krásný, nesmírně mě těší a blaží, že několik vzácných umění milovných duší se usneslo zasadit na můj rodný domek pamětní desku a tím moji památku pro příští generace zachovati. Přijedu, kdy mě bude určeno a je možné, že přijedu i s mou paní, možná, že přijede i přítel Štenc. Ovšem nejraději bych byl, kdyby přijela má drahá matka. To ovšem nedokážu, protože by tu cestu nedokázala a pak je bezmála slepou. Ale snad by si zasloužila být i přítomnou. Avšak i když nebude s námi, doufám, že se dožije toho 17. září a bude jí vše referováno. Věřte mi, pane starosto, že jste tu desku zasadili ještě za života mé matky. Za to jsem vám neskonale vděčným, protože toto bude pro ní životní a snad největší radostí. Z toho mám tu radost také já největší. Ten problém s tím, že Marie Švabinská se nemohla zúčastnit odhalení pamětní desky, se nakonec vyřešil tím, že byl uskutečněn přímý radiový přenos. Radiožurnál Brno přenášel celou slavnost vlastně přímým přenosem. Tady vidíme, že klub přátel umění se na pamětní desku, její zhotovení bylo zadáno opět sochaři Josefu Šejnostovi, se členové skládali. Na zhotovení té desky se sám přihlásil vlastně Závod pro práce umělecké kovové Franty Aníže v Brně, který už kromě Říži zhotovil například sochu Jana Amose Komenského. Ta deska byla přivezena do Kroměříže 15. září a byli najati hlídači, kteří hlídali za 20 korun na noc, aby desku někdo teda nescizil do té slavnostní události, která se měla konat 16. a 17.
září. Max Švabinský přijel do Kroměříže 16. září společně se sochařem Šejnostem, s vydavatelem Janem Štencem, s manželkou Anou Švabinskou, s profesorem Žákavcem a místní tisk krásným způsobem zaznamenal tady ten příjezd, kdy psal: dojel k nám radostný, svěží, s rozjasněným zrakem a mávající kapesníkem, jimž vítal ty, kdož přišli ještě o 14:30 odpoledne na nádraží pozdravit. Křepce vystoupil z vagónu druhé třídy a již mu stříc zní pozdrav starosty města, ředitele Josefa Jedličky a předsedy klubu přátel umění Stanislava Švehly. Starosta Jedlička je ten pán s Bořinkou vedle Maxe Švabinského. A tady ho vítá vlastně inženýr Švehla, vítá Maxe Švabinského s manželkou a starosta Jedlička. V nádraží potom Žabinský vydal takzvaně cestou mládí, byl ubytovaný na náměstí v hotelu Simon, ale šel na zámek, kde mu zámecký archivář dr. Breitenbacher ukázal sbírku grafických listů, která v té době měla 18 000 položek. Potom se prošel vlastně pod zámeckou zahradou, přes náměstí, všude byl vítán místním obyvatelstvem, které přišlo opravdu jako v mohutném počtu. A večer potom byl slavnostní večer v sále místní sokolovny a místního na sklepě, kde se potkal s bývalými spolužáky. Ta samotná slavnost proběhla v neděli 17. září. Zúčastnili se jí nejenom zástupci teda města, ale zástupci starostové všech okolních měst, včetně Olomouce, Přerova, okresní hejtman Kachyň a mimochodem otec režiséra Karla Kachyni, brigádní generál Homola. Přišly dopisy od všech vědeckých institucí, od kanceláře prezidenta republiky, od švýcarského kritika Rittera, radiožurnál, jak jsem říkala, vše přenášel. Proběhly slavnostní projevy, mimo jiné hovořil například architekt Gočár nebo profesor Žákavec, tady je zase inženýr Švehla, kdy byla deska potom za zpěvu pěveckého sboru Moravan odhalena. Švabinský se ještě zdržel v Kroměříži před svým odjezdem do Brna, kde společně s Josefem Sukem potom dostávali na Masarykově univerzitě čestné doktoráty. Anna Švabinská bohužel odjela dřív kvůli zdravotním problémům, vracela se zpátky do Prahy. Švabinský ještě podepisoval v Kroměříži své fotografie anebo pro pěvecko-hudební spolek Moravan, který zpíval na slavnosti do jeho pamětní knihy, nakreslil vlastně tady tu kytici v džváně, kde se potom podepsali někteří z těch přítomných, Max Švabinský, Anna Švabinská, sochař Šejnos, František Žákavec, je tam malíř František Kobliha, Ladislav Šalón. V Kroměříži v ateliéru přikryl se také nechal vyfotografovat a fotografie potom místním občanům podepisoval s věnováním. Tady vlastně vidíme fotografii z odjezdu Švabinského do Brna a ta pamětní deska, o které jsme mluvili potom za války, ji inženýr Švehla uschoval a zase znovu byla instalovaná v roce 1945 a není jediná, protože v roce 1963 potom v Kroměříži v tom prostoru od stárny místní občané instalovali ještě jednu pamětní desku Švabinskému. Takovou zajímavostí je, že vlastně Švabinský v tom roce 1933 byl prvním umělcem vůbec v Kroměříži, který měl pamětní desku. Do té doby to byli jenom vlastně několik poslanců ústavodárného říšského sněmu v roce 1848 a v roce 1932 potom to byla pamětní deska odhalená Tyršovi v Kroměříži. Členskou prémii pro rok 1934 vytvořil Švabinský, byla to litografie Olše u potoka s rybářem, kterou členové dostávali potom zase s podpisem autora. Přeskočím do roku 1953, těch akcí, které kruh uspořádal, bylo neskutečné množství od vydávání publikací, besed a tak dál.
Když předskočím k velké výstavě Švapinského v Kroměříži v roce 1953, tak v této době kruh zadal u sochaře Otakara Španěla bystu Maxe Švabinského. Ta potom byla umístěna u před kolonádou Švabinského nebo koloradovou kolonádou v Květné zahradě, která byla v roce 73 potom přejmenována na Švabinského kolonádu. A v roce 99, když vlastně Švabinského lunety byly přesunuty z Květné zahrady do areálu od Stárny, tak v roce 99 byla s těmito lunetami přenesena i tato bysta. Ten příběh těch lunet je také velmi, velmi takový obšírný. Ty lunety, jak jistě víte, vytvořil Max Švabinský pro Národní divadlo, které je ovšem nepoužilo, předalo je Národní galerii. V roce 1963 Národní galerie majetkově převedla do fondu Umělecko-historického muzea v Kroměříži a v roce 1973 byly instalovány právě v Podzámecké zahradě a v roce 1999 pak přeneseny sem do Odstárny. Členská prémie pro rok 1953 je grafický list Mladý Švabinský u kamenného stolu. Opět to bylo vlastně při příležitosti výstavy Rané dílo do roku 1900 a kromě toho byly vystaveny ještě na žádost Švabinského jeho grafické listy od roku 1948 do roku 1953. V roce 1958 potom byla vydána další pamětní medaile Maxe Švabinského. Ty medaile tady uvádím, protože na konci vlastně budu mít pro vás takové drobné překvapení. V roce 1958 vyšla další členská prémie, vytvořená pro členy kruhu Kroměřížský autoportrét, který byl znovu předáván členům, samozřejmě jako číslované listy a podepsané. Švabinského výstava velká monumentálního díla byla také v roce 1963. Ještě takovou drobnost k výstavě v roce 1958 potom odjela z Kroměříže delegace do Prahy za Maxem Švabinským a jako dar mu přivezla zelené orchideje a jablka z Květné zahrady. Takže to byly jenom takové jako drobné pozdravy. Ale v roce 1963 byla uspořádána další velká výstava a následně na to se splnil jeden z takových jakoby prvních snů klubu přátel, který měli od roku 23, a to byl stálý památník Maxe Švabinského. Byl otevřený v prostorách Kroměřížského zámku. Na jeho instalaci se kromě jiného podílala nebo přípravě podílala také paní Zuzana Švabinská a bylo zde vystaveno i řada osobních věcí ze Švabinského majetku, jeho nábytek, drobné předměty a podobně. Největší oslavy potom Švabinského byly uspořádány v roce 1973, kdy při příležitosti z toho výročí jeho narození byly to oslavy, které byly zapsány jako světové výročí UNESCO. Slavily se vlastně v rámci celé republiky s tím, že souběžně probíhaly nebo souběžně byly koordinovány v Praze a v Kroměříži. Předcházela jim velká, nebo celý ten rok 72 jim předcházela taková série výstav, samostatných výstav Švabinského žáků. Tady na této fotografii vlastně vidíte grafiky Vladimíra Silovského, Cyrila Boudu, Ludvíka Páleníčka. Paní Marie Marková byla dlouholetou předsedkyní Švabinského kruhu a v roce 73 vlastně byla tajemnicí těch celostátních oslav. Vpravo potom grafik Václav Fiala, samozřejmě byl tam Sedláček, Kasian a podobně, těch grafiků vystavovala velká řada. V roce 73 také kruh měl nejvíce členů. On v roce 23 měl 200 členů a v roce 73 už měl 900 členů. Zahájení Švabinského roku potom probíhalo v lednu 73 souběžně v Kroměříži a v Praze. Tady zase na fotografii vidíte jednotlivé účastníky při tom zahájení. A potom v květnu byla v Kroměříži zahájena výstava Max Švabinský životní dílo, která probíhala na dvou místech v památníku vlastně Švabinského už tehdy, protože
tak se říkalo o budově, která byla, nebo budově na Velkém náměstí, která byla v roce 73 zrekonstruována právě jenom pro památník Švabinského původně. Později se tam nastěhovalo muzeum a dnes je to sídlo muzea Kroměříska s památníkem Maxe Švabinského. Tu výstavu za 3 měsíce vidělo přes 87 tisíc návštěvníků, což je neskutečné číslo. A vidíte tam i autory výstavy. Na další fotografii je potom třeba vidět jeden z autorů výstavy, doktor Racek, který má v ruce právě katalog výstavy, na titulním listě byla Švabinského Chudý kraj. Jehož skicu na vlastně studií můžete vidět v památníku i dnes. V září proběhly slavnosti vzpomínkové, jak v Kroměříži, tak zase v Karolinu, velké oslavy. A výstava z Kroměříže pak byla přenesena v říjnu do Prahy, do jízdárny Pražského hradu. Tam i do ledna 74 vidělo téměř 90 tisíc návštěvníků a potom se přesunula na další místa. Celkově měla přes 200 tisíc lidí návštěvnost. A jak vidíte, byly uspořádány další výstavy, včetně zahraničních. Zakončením Švabinského roku slavnostním zase celý ten rok byl ukončen a byla vydána pamětní medaile, zase autoři Karel Lidický, Josef Adámek, které Švabinského kruh vlastně průběžně do dnešních dob při slavnostních příležitostech předává významným osobnostem spjatým s dílem a s životem Maxe Švabinského. Tady jsou ještě vidět některé předměty, které byly vytvořeny přímo pro tu výstavu, pro ty oslavy, třeba sklářská výtvarnice Ludvíka Smrčková vytvořila sady skleniček s motivy z Kroměříže, byly vydány pamětní známky a obálky s obálkami prvního dne. Byla přejmenována, jak jsem říkala, Koloradová kolonáda v Podzámecké zahradě na Švabinského kolonádu. A potom v roce 76 byl na Velkém náměstí slavnostně otevřen už definitivní památník Maxe Švabinského. A toto je jeho v podstatě současná podoba, už se blížíme k závěru, kterou dnes můžete vidět. Muzeum Kroměříska a Kruh vydali ještě jednou pamětní medaili ke 110. výročí narození v roce 1983 Lumíra Šindeláře. A letos Kruh vydává společně s Českou numizmatickou společností další medaili, jejíž autorem je významný medailér náš Karel Zeman. Bude, už je v Kremnici, mrazí se, aby byla v září hotová a bude ve Stříbře a v Mosazi, takže je možné, nebo bude možné si ji potom zakoupit. A tímto bych poděkovala za vaši pozornost a trpělivost a doufám, že se uvidíme třeba v Kroměříži někdy. Já děkuji za druhý příspěvek a poprosím třetí přednášející, kterou je paní docentka Marie Macková, která bude mít teď příspěvek na trošku jiné téma, a sice jak východní Čechy ke Švabinskému přišli. Takže předávám slovo a těším se. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Odpověď na otázku z názvu příspěvku se zdá relativně velmi jednoduchá. Max Švabinský ve vztahu k východním Čechám byl dobovou terminologií řečeno lufťák. Souvisí to se zde již zmiňovaným objektem číslo 50 v Kozlově, který byl zakoupen s železničním zaměstnancem Rudolfem Weirichem jako letní byt. A právě v tomto objektu se Max Švabinský přiměřeně zdržoval a odtud pramení jeho vztahy k východním Čechám. Čili zkusme se teď trochu zamyslet nad tím, co byly letní byty. Je třeba připustit, že v průběhu 19. století se letní byt stal součástí života
určité části společnosti, která si to mohla dovolit. Já jsem si tady dovolila jednu glosu, která se objevila v dobových humoristických tiskovinách. Pán z Prahy se ptá svého známého, kterého potkal. Ty jsi ještě v Praze a není ti tady dusno? A jeho známý mu odpovídá právě naopak, nyní zde dýchám volný vzduch, protože můj věřitel odejel na letní byt. Takže byla to opravdu věc, která se v životě lidí objevovala. A ty příčiny toho, proč se tenhle ten fenomén začal rozšiřovat, jsou několikeré. Ono jde jednak o to, že jak se rozšiřoval ten fenomén občanské společnosti, tak její část, která na to ekonomicky měla, se snažila napodobit životní styl šlechty, pro kterou bylo obvyklé, že odjížděla z těch velkých měst na svá letní sídla. Na druhou stranu právě v průběhu 19. století se prostředí velkých měst postupně zhoršovalo tak, jak se v nich soustředěval průmysl. To znamená, že se tam také soustředovalo větší množství lidí, kteří patřili spíš do toho slabšího, ekonomicky slabšího spektra společnosti, takže opustit alespoň na chvíli tohleto prostředí bylo poměrně zajímavé, samozřejmě pro ty lidi, kteří si to mohli dovolit. Zároveň souběžně s tím se rozšiřuje povědomí o tom, že pobyt v přírodě je zdravý prospěšný. Takže byla to věc, kterou pokud možno lidé chtěli do svého života zařadit. S tím souvisí, což je vlastně taková paralela, rozvoj lázeňství, které běží s těmi letními byty. Je to trošku něco jiného, ale v některých propagačních tiskovinách konce 19. a úplného začátku 20. století to najdete. A pak jsou tady dvě věci, které byly velmi důležité. Jednak doprava, která se v průběhu 19. století výrazným způsobem zjednodušila. Stala se pohodlnější a potom existence volného času. Pokud se zaměříme na ten volný čas, to je věc, která je charakteristická právě pro 19. století. Lidé už nebyli nuceni, nebo alespoň někteří lidé nebyli nuceni se bezpodmínečně věnovat po celou dobu, kterou nespali, nebyli se nuceni věnovat práci proto, aby se uživili. To je jedna rovina. Druhá rovina je to, že 19. století postupně začíná stanovovat pevnou pracovní dobu. To znamená, lidé pracovali od do a zbýval jim nějaký čas, který mohli využít na věci, které nesouvisely s tou přímou obživou. Na druhou stranu je dobré si uvědomit, že volná neděle je záležitost, která se tady objevuje až na konci 19. století. A to ještě v takové rovině, že ze začátku proti ní některé části společnosti velmi výrazně protestovaly. Protože takový hostinští obchodníci, ti opravdu posílali petice, kam mohli, že oni přece nebudou mít v neděli povinně zavříno. Protože oni musí sloužit společnosti. Ale na druhou stranu třeba pro státní zaměstnance, pro které ještě v první polovině 19. století vůbec nebylo automatické, že by v neděli nepracovali, tak pro ty to bylo poměrně příjemné. A to je právě ta část společnosti, ve které se vyskytoval Rudolf Ehrich, protože jako zaměstnanec železnice. Byť to prosím byl provoz nepřetržitý, ale oni měli právo na to, aby měli alespoň jeden den v týdnu, který by byl volný. Nutně to nemusela být neděle, ale jeden den z těch 7 dnů v týdnu pro ně byl, nebo se postupně stal volným.
Volný čas, to je středostavovská záležitost, bylo v dané době vhodné vyplnit nějakými prospěšnými aktivitami. Ta společnost vnímala, že když už člověk jako nemusí pracovat, aby se uživil, tak by měl dělat něco, co je veřejně prospěšné. Čili to je jeden z důvodů, proč se tady tak obrovským způsobem rozšířily spolky. Ono to samozřejmě má ještě jiné roviny, ale je třeba k tomu přičíst i tohleto. Část tohoto času se slušelo věnovat třeba vlastnímu dalšímu vzdělávání a podobně. No a část bylo možné věnovat takové té činnosti na nic, jo, řečeno. Tedy sportu, kultuře, cestování a podobně. Ta druhá rovina, kterou jsem zmínila, je zjednodušení dopravy. V 19. století stále ještě byla, když se budeme dívat na celou společnost, tak byla nejrozšířenějším způsobem dopravy chůze. Protože ne každý si mohl dovolit koně, ne každý si mohl dovolit cestu nějakým vozem, kde zase muselo být zapřeženo to zvíře. Železnice, to byly linie, které se stále rozšiřovaly, bylo jich stále víc, ale prostě vedly jenom někudy. A když se to vezme v globálu, tak skutečně tím zásadním byla lidská chůze. Ale právě ty železnice to nabourávaly do té míry, že tam, kde ta železnice vedla, tak tam bylo vlastně strašně jednoduché se dostat. Což znamenalo ve svém důsledku, že se nejenom rychle přesouvali lidé a náklady, ale oni se i rychle šířili informace. To je věc, kterou my si možná dneska těžko uvědomujeme, ale ta informovanost 19. století se zlepšovala tím, jak se rozšiřovala železnice. A je třeba připustit, že území českých zemí bylo v celé monarchii úplně nejvíc tou železnicí protkáno. V důsledku toho, když se vrátím obloukem zpátky k těm letním bytům, se vlastně zvyšoval počet lokalit, které bylo možné využívat jako místa pro letní byty nebo kam se jezdilo na letní byty. A obecně, když se podíváte, kde vznikala ta první letoviska, tak je to právě podél železničních tratí. Letoviska nebo letní byty je možné rozdělit podle několika kategorií. Řekla jsem, že trošku stranou toho, na co my bychom se tady měli soustředit, stojí lázeňské pobyty. Do lázní se jezdilo celoročně, zvlášť oblíbený byl podzim, kdy už nebylo tak velké teplo, ale na rozdíl od těch letních bytů, kdy se ten pobyt soustředoval především do té letní doby. Mimo tu lázeňskou péči bylo možné na letní byt jet buď to do hotelu, ne na pár dnů jako dnes, ale ty pobyty mohly být i několikadenní a dlouhodobé, nebo si pronajmout buď celý objekt, nebo jenom místnost v nějakém objektu. A teď samozřejmě záleželo podle ekonomických možností a i podle toho, co nabízela ta lokalita, kde se člověk nakonec ubytoval. A nebo bylo možné si vybudovat vlastní letní sídlo nebo mít své vlastní letní bydlení, což se zase odvíjelo od ekonomických možností, ale někdy to nemuselo být ani tak drahé a některá sídla vlastně vznikala právě tímhletím způsobem. Ta letoviska, kde byly budovány vyloženě objekty pro letní bydlení
ale i místa, kde, kam se soustředil zájem na pronájmy, byla na konci 19. na začátku 20. století především podle železničních tratí, což souviselo s tou možností přepravy. Protože na letní byt se zhusta nejezdilo jenom s kufrem, ale stěhovala se tam celá domácnost, v některých případech opravdu ty pronájmy byly jenom místnost, kam si ti lidé, kteří jezdili na letní byt, s sebou vozili i vlastní peřiny, vlastní nádobí a podobně. Záleželo samozřejmě na tom, co ten domácí nabízel a podle toho byly také stanovovány ceny. Možná je dobré si uvědomit, že některé lokality kolem těch železničních tratí vznikly právě v téhleté době původně vyloženě jako letní destinace letních bytů, to jsou třeba Klánovice. Pro někoho, jako byl Rudolf Weyrich, potom bylo samozřejmě zajímavé tohleto propojit, protože on jako železničář měl za A informace, za B možnost po té železnici jezdit, věděl, jak to funguje, uměl si s tím poradit a mohl také využít to, že vlastně čím dál ve větší vzdálenosti od hlavního města, tím asi ten letní byt bude levnější, čímž se dostal až vlastně do... České Třebové. Ve východních Čechách za letní lokality bylo na přelomu 19. a 20. století považováno poměrně dost lokalit, ale tady se omlouvám všem místním, Česká Třebová to opravdu nebyla. Já jsem vybrala některé u toho Brandýsa na Torlicí, tady máte i celou tu charakteristiku, jak byla ta lokalita nabízena a co bylo oceňováno pro letní byty. Tedy nejenom příjemná krajina, lesy dostupné, hezké procházky, které byly, ale vidíte, že i spojení, které... tedy dostupnost, takže vypočítáno, jak daleko nebo jaký čas je potřeba na to, aby do té lokality bylo možné se dostat z Prahy, ale i z Vídně nebo z Brna, protože prostě ta železnice už tohleto umožňovala. Vidíte, že i ty letní byty jsou odlišeny cenově. Tady pokoj bez peřin, jo? Které bylo nutné si prostě na ten letní byt přivést sebou, kde je možné se stravovat s tím, že u každé toho letního bytu bylo počítáno s tím, že si eventuálně ti lidé budou i vařit sami, ale mohou chodit i do nějakých místních hostinců, které jsou, jeli v místě lékař, jeli v místě lékárna, jeli v místě fungující poštovní a telegrafní spojení. Případně tedy, jakým způsobem je zajišťována nějaká zábava, v čemž se angažovaly hodně místní spolky, ale i třeba Brandýs nabízel chytání ryb na udici jako za letní zábavu, která byla. Dále v tom výčtu těch východočeských lokalit jsou jmenovány Choceň Jablonné nad Orlicí, Lázně svatého Mikuláše u Vysokého Mýta, Německá Rybná, Nové Hrady, Ústí nad Orlicí, Žamberk a samozřejmě, prosím vás, speciálně Počteň, protože to byla lokalita, která v téhle té době byla jako letní destinace preferována a scházela se tam naprosto luxusní společnost, byl tam velmi činný okrašlovací spolek, který tohleto zajišťoval. Když se vrátíme zpátky na začátek v kontextu toho všeho, co jsem řekla. Pro Rudolfa Weyricha, který byl zaměstnanec železnice a měl tedy jednoduchý přístup k informacím, které se po té železnici šířily. Asi nebylo komplikované zjistit, že pokud se vyhne těm vyjmenovaným lokalitám a vybere si objekt pro letní rekreaci rodiny,
tak se dostane na nižší cenu. Takže dospěl k té České Třebové a jejímu okolí, protože to pro něj zřejmě v tomto kontextu bylo ekonomicky dostupné. Protože měl rodinu a měl přátele, tady bych možná jenom odbočila, prosím, nebylo v té době neobvyklé, aby se na takovém letním místě scházela nejenom rodina, ale i poměrně široký okruh přátel. Jo, čili dělali to nejenom šlechtici, dělali to i lidé ze středních vrstev a prostě na ten letní byt s tím majitelem a jeho rodinou jezdil i poměrně široký okruh přátel. Takže pro Rudolfa Weyricha to asi byla velmi zajímavá ekonomická kalkulace pořídit si prostě ten objekt, neutrácet v nájemních objektech nebo samostatných místnostech a už vůbec ne tedy v hotelu, protože přece jenom v tom vlastním objektu řada věcí může být pohodlnější. No a přes tu sezonu, kdy oni tam nebyli, tak bylo možné, tak jak to bylo obvyklé, zařídit, aby tu nejzákladnější údržbu zajišťoval někdo z místních. Byl to tedy v dané době přístup velmi racionální, ale řekla bych ne tak neobvyklý. Možná neobvyklé bylo jenom to, že si opravdu vybral lokalitu, která nepatřila v té době k těm preferovaným nebo k těm známým informační zdroje, ve kterých je možné nalézt další zprávy, další informace. Chtěla jsem říct, že vám děkuji za pozornost. Mnohokrát děkuji za zajímavý příspěvek a teď bych poprosila paní doktorku Stehlíkovou, která bude mluvit na téma Max Švabinský a grafická speciálka. Vážení posluchači, nemohu, než se dostanu k té grafice, vzpomenout jedné věci. A to, že Švabinský byl skutečně taková osobnost s takovými vlastnostmi, které nelze v žádném případě přehlédnout. Už se tady hovořilo o tom, že se narodil, kdy se narodil tedy v té Kroměříži a že se narodil jako nemanželské dítě. To bylo tehdy obrovské stigma v té společnosti ještě velice dlouho. A přesto ten Švabinský se velmi brzy zřejmě byl zázračné dítě, ale zároveň byl velmi učenlivý, protože se velmi brzy dovedl pohybovat ve vysoké společnosti a že se tam pohyboval naprosto suverénně. I když si vzpomeneme třeba Sidonii nádhernou, kterou okouzlil, nebo to, že se účastil, a to už byl rektorem akademie, narozenin císaře Františka Josefa nebo nástupní audience císaře Karla. A vedle toho se jaksi vše bylo prominuto a zase se účastnil audiencí a dělal oficiální portrét prezidenta republiky. Byl jmenován, působil tedy na té akademii výtvarných umění v nejvyšších funkcích a také ale za éry socialismu v době, kdy se velice propagoval socialistický realismus zvaný Sorella, jeho umění, kde se pohybovaly i satyrové a víly, bylo uznáváno a vzpomínám si, jak třeba maloval portrét Julia Fučíka. Z toho zůstal takový zvukový záznam, který byl vysílán i v rozhlase, kde vyprávěl. Přinesli mi fotografii, na ní byl mladý muž,
ten mladý, říkali, že je to hrdina. No ten mladý muž se líbil a tak jsem ten portrét nakreslil. To bylo naprosto jako taková neuvěřitelná věc v té době, kdy Julia Fučíka tedy znal každý. A myslím, že i ten Švabinský ho znal i z předválečných let přes osobnost FX Šaldy, protože od Šaldy přejímal jako místo ve volných směrech a Šalda předával pak tvorbu právě Juliu Fučíkovi. Také už v roce 1994 byl pozván do Vídně, aby portrétoval monarchy. A zřejmě to bylo právě nejenom kouzlo té osobnosti, ale také to jeho velké umění portrétní, pro které mu všechno odpustili a všechny politické hříchy, a pro které také každý od něj po tom portrétu toužil. Druhá věc, ten Max Švabinský nikdy neměnil svůj názor, v kterém jako vlastně nastupuje v době symbolismu, maluje to splynutí dyší, které jsme viděli, potom maluje ty obrazy velice, někdy i velice erotické, takové té smyslové radosti, smyslové pohody. A dokonce kombinuje jaksi reálné scény s těmi scénami ze světa ideí na jednom plátně, jako třeba na tom obraze žně, který jsme také viděli tady, byl je umístěn v té Kroměříži. Druhou věcí, která je taková zajímavá, patří ke generaci 90. let. Ta generace 90. let následovala po generaci Národního divadla. A to si všichni pamatujeme, že ta generace vlastně generací Národního divadla se dovršuje národní obrození. Už fungují všechny takové základní kulturní instituce, Národní muzeum, Akademie výtvarných umění, Národní divadlo, Filharmonie. A takže najednou to umění má takové trochu volné ruce a může se věnovat víc samo sobě, obrací se víc právě k té subjektivní stránce. Hledá ovšem zase tedy něba, s čím se jako bude zabývat. Je to doba takového velkého názorového kvasu, kdy se rozbíhá několika směry a rozhlíží se po světě. V té době je v Praze několik spolků. Je to tradiční krasoumná jednota, jednota umělců výtvarných, ta je hodně konzervativní, umělecká beseda, která je v takovém, jak bych řekla, názorovém středu a která má několik, během svého vývoje vždycky měla několik názorových proudů, byla jako velmi tolerantní. A potom je tu právě zakládaný spolek Mánes, jehož se Max Švabinský stává členem okamžitě, jak přichází do Prahy. Což bylo v době, kdy ještě nebyl plnoletý, kdy vstupoval teprve na Akademii výtvarných umění. Jeho vrstevníky byly Miloš Jiránek, Antonín Slavíček, už tebe velice brzy umírá, Jan Preisler a ti všichni vlastně umírají v polovině jeho života, mnohem dřív, Slavíček 1910, to byl impresionista, Miloš Jiránek, který byl také takovým teoretikem té generace, umírá v roce 1911, Preisler umírá v roce 1918 a
Štorza se zastřelí v roce 1924. Přesto ten Max Švabinský je všechny vlastně přežije a vytváří právě také díky tomu takové prostě těch prací mnohem víc jak ve všech, ještě ve všech oblastech vlastně těch výtvarných žánrů. Zabývá se portrétem, zabývá se figurou v interiéru, to ještě tady něco asi uslyšíme, figurou v přírodě, krajinou, i posléze takovými detaily z té přírody, jednotlivými takovými impresemi, které pak dělá v chodově, už jenom nakonec z toho okna, kde jako kreslí ty poslední věci. Zabývá se nejenom všemi žánry malby, tehdejší tedy, ale také mnoha druhy výtvarného umění. Vedle té malby dělá grafiku, dělá mozaiky. Ty mozaiky dělá v památníku na Vítkově, kde dělá pamětní síň martyrů, která je velice krásná. Tenkrát mu dělal ten materiál s mozaikovým, připravoval Michal Ajvas, jehož syn je dneska znám jako spisovatel. Ten Michal Ajvas byl inženýr, dělal prostě hornickou báňskou akademii, vystudoval. A znal takové kouzlo, které nikomu neprozradil a právě všichni jako měli takovou tendenci v uměleckých řemeslech, kde byla ta mozaikářská dílna, to z něj nějak vymámit. On jezdil hodně do Itálie, měl tenkrát styky s těmi keramickými dílnami v Itálii a chtěl vést to studio, kdy mu to nepovolili, tak on prostě to kouzlo té zlacené mozaiky, jako už se vlastně nikdo nedověděl. Švabinský, ač neměl rád užitou grafiku, kterou považoval, že by nebyla tedy v oblasti toho vysokého volného umění, nechtěl ani, aby studenti se zabývali, jsou-li na akademii, že od toho je umělecko-průmyslová škola, která v té době jeho až do 45. roku byla jenom školou střední. Samozřejmě, že byl výborným kreslířem, ale dělal také návrhy na bankovky a dělal potom i návrhy na poštovní známky, čili od těch obrovských monumentálních formátů zvládl i ten minimální grafický list, jímž ta poštovní známka byla. A pamatuju se, že Oldřich Kulhánek, který dělal ty současné bankovky, které máme dneska, ten byl samozřejmě mladší ještě než já, tak byl to takový avantgardista a přesto, když dělal ty známky, měl tam u sebe v ateliéru ty bankovky Švabinského jako takový vztyčený prst, aby si dal s těmi svými známkami jako velmi záležet. No. Také Švabinský dostával jako řadu ocenění, především tedy za svou malbu. A dostával nejenom tedy řády od těch monarchů, kterých bylo hodně, ale účastnil se za svého života také velkých mezinárodních výstav, takových oficiálních, protože on již tehdy patřil, krom tedy toho raného období symbolismu, patřil k takovému konzervativnějšímu křídlu, který většina i třeba v Paříži nebo v Madridu i v Itálii
většinou ty velké mezinárodní přehlídky byly už takové, už to nebyly žádní vždycky takový mladí avantgardní umělci, ale takové to umění, které bylo šířej uznáváno. No, teď se konečně dostanu k té grafice. Ta grafika vlastně v době, kdy se jí začal Max Švabinský zabývat, tak teprve začínala být uznávána jako obor, protože poklesla, hlavně v tom 19. století, byla přijímána jako grafika reprodukční. To byly závody, které byly buď nejdřív byly hlavně xylografické, a potom, když byla objevena litografie, tak většinou potom to byly ty reprodukční technici, kde se zabývali tou litografií a přenášeli třeba, my jsme tady viděli jeden ten diplom, který byl tedy také ukázku, že byl obraz, tedy velký formát barevný, přenášen na malou formu vlastně té reprodukce, tak byly reprodukovány buď v tom dřevě, nebo potom v té litografii, i v návrhy v té knižní tvorbě. Ale došlo potom k objevu fotomechanické reprodukce, která vlastně to přenášela automaticky a najednou ti řemeslní reprodukční technici, rytci tedy, přestratili práci, ale zároveň se ta technika osvobodila, že už nemusela jenom sloužit tomu jako záměru převodu té malířské techniky na tu malou obrazovou plochu. Ty techniky, každá z těch základních grafických technik, většinou se tedy považuje lept, dřevolit a litografie. Ten lept, ten se dělal do kovové desky, která byla pokrytá voskem, do toho vosku se rylo a potom se ta deska leptala a podle toho, jak byla ta čára silná nebo kolikrát se přeleptávalo, tak ta na těch místech jako prostě se prohlubovala, měla různé odstíny, různou sílu. Ten dřevoryt, ten se tiskl zase z plochy z dřevěné desky, a bylo to tmavé, zůstávalo to, co bylo na povrchu a co bylo vyryto, byl vlastně takový negativ, to zůstávalo bílé. A litografie, ta se kreslila litografickou tuží, tuškou přímo na kámen a záleželo zase na tom zrnění, to se zaleptávalo a tisklo se to jako velkou silou. Švabinský, ale každá ta technika mě vypadala nějak jako jinak. Některá byla založena na těch polotónech, třeba mezotinta. To se vyleptávalo potom takovou jako tečkovací metodou. Ten dřevory, ten byl takový jako úderný, by se dalo říci, protože na sebe narážela ta černá s tou bílou. Měnirit a ty rytecké techniky byly zase založeny na kvalitě té ryté čáry. A to se začalo tak na konci toho 19. století, se začalo uplatňovat ta grafika jako tedy svébytný výtvarný projev. Ovšem neměl to kdo učit a Max Švabinský tedy se učil na malířské škole, ale v té době byl na akademii, působil jako profesor také Julius Mařák. A ten Julius Mařák zkoušel ten lept, tedy udělal sice jenom asi 30 listů, bylo to velké dílo, ale bylo to jako velice zajímavé a na požádání těch studentů, jako jim vysvětlili ty principy.
té práce tím Leptem. A potom ještě tam byl jako právě z té generace těch umělecko-řemeslných rytců působil Eduard Karel, který byl v nakladatelství Unie a později přešel na tu umělecko-průmyslovou školu, kde tedy působil v těch dílnách. Jak to tedy, kde dosáhl toho mistrovství té grafiky Max Švabinský v tak raných letech, vůbec si nelze jako vysvětlit. V zahraničí jako to studovat nemohl. Byl sice půl roku v Paříži, ale není, tak se o něm jako neví, že by tam byl zrovna dělal tu grafiku. Určitě ji viděl. A potom jezdil hodně do Holandska, do Belgie a tam se určitě setkal tedy s těmi Lepty Rembrandtovými. Existuje takový jeho Lept ukřižování, který přímo jako odkazuje k Rembrandtovi. I se to projevuje v některých jeho Leptech krajinných, který dělal tady už potom na tom Kozlově. Ale ty cesty, které podnikal potom, ještě byl v Itálii dvakrát v roce 24 a 25, což se projevilo potom v tom krásném listě, který jsme tu viděli, básník a jeho muza. Ale po těch cestách jezdil ze začátku s Rudolfem Weirichem a s tou Elou a později jezdil s tou Anou. Čili nebyly to takové čistě studijní cesty, jako podnikali ti ostatní umělci vyloženě jako jedině za tím studiem. Tohle byly takové poznávací, jako spíše jako to mělo zřejmě podobu takových poznávacích zájezdů s prohlídkami těch galerií a těch grafických kabinetů. No, Max Švabinský měl tedy jednu ohromnou přednost, že uměl výborně kreslit. A ta grafika jeho právě vychází z té kresby. Nejdřív dělal Lepty, dělal tedy vlastně, vytvořil zase celý český Slavín. Už v té rané době od roku 1906 nám je třeba ten portrét Išaldy, dělal Vrchlického, dělal Zejera, Kotěru a Svatopluka Čecha, řadu. A potom už tady byly to nejenom ty oficiální portréty, ale vlastně jeho vrstevníků, ale také už takové ty intimní prožitky právě tady z toho Kozlova, kde to byla letní noc, letní den a začaly tady také ty Arkádie, Diana a takové malé imprese z přírody. Nejpozději se dostal k dřevorytu a vzpomínali právě jeho studenti, že v době to byla zuřila první světová válka a řada těch studentů i profesorů, včetně třeba toho Jana Šturzy, byli na frontách nasazeni tedy do těch prvních linií a dost jich i přišlo o život nebo by přišli ranění. A v té době pod vlivem okouzlení tedy z té budoucí ženy Anny vyřezával Max Švabinský Rajskou sonátu. A tehdy vedl tu školu, která byla umístěna v Lucerně, ten ateliér grafiky. Nebyl v té hlavní budově, která je u Stromovky. A svůj ateliér měl u Prašné brány. A tou metodou, ta jeho metoda spočívala v tom, že on prostě ukázal v tom svém vlastním ateliéru jednou vždycky, jenom vždycky jednou každou techniku, že to předvedl těm studentům. A
potom už jako jenom chodil do školy korigovat. A právě všichni, že jsem mluvila s řadou z nich, protože jsem dělala knižku o žácích Švabinského školy o sociální grafice v těch 20. letech, tak všichni velice vzpomínali, jaký to byl pro ně ohromný zážitek. No, po tom velkém obrazu žně, který jako byl trošku přijat s určitými rozpaky i tou výtvarnou kritikou, která jinak byla velice příznivá Maxi Švabinskému, měl vlastně takový velký ohlas, dokonce mu vydávali soupis grafického díla, ten nakladatel Jan Štenc, což bylo naprosto mimořádné a zvlášť na ty naše poměry celkem začínající republiky a poválečné, tak prostě ty žně moc přijaty tak nebyly, takže on vlastně potom ustupoval už od té malířské práce a věnoval se jednak v těm velkým monumentálním úkolům, kdy dělal okna pro katedrálu svatého Víta a vedle toho dělal právě hlavně tu grafiku. Bylo to takové jeho, potom ty poslední věci už dělal takový, dělal, pokračoval, po válce ještě pokračoval v té portrétní řadě, dělal řadu vědců, i mezinárodních, tedy osobností kultury a vědy, a dělal ale také cykly orchidejí a motýlů a potom i takové malé kresbičky, které dělal z toho okna na chodobě, což byl ten jeho letní byt od roku 1942, chodob byla tenkrát vesnice. My jsme ho navštívili ještě, jako když měl ateliér na škole, odvedli nás tam naši profesoři hodní a pamatuji se, že Max Švabinský, to už se mu třásly ruce, to bylo na první polovině 50. let, 70. lety. A on si nasadil, ruce se mu třásly, ale on měl takový sametový polštářek, ten si opřel a jakmile nasadil tu tušku, tak už jako kreslil výborně. Takže teď jsme zrovna minulý týden jsme se sešli s Petrem Wittlichem a vzpomínali jsme, jaký to byl pro nás zážitek, když jsme právě ho viděli při té práci jako takového patriarchu, připadal nám úplně jako taková bajná osobnost z jiného světa. No, tím bych snad přešla k té grafické speciálce, kterou vedl. Jak jsem říkala, když Švabinský studoval, tak tady ta grafická speciálka nebyla. A teď těm grafikům, kteří přeci jenom mě se našli, bylo jich pár, kteří no, také třeba působili. T.F. Šimon byl dlouhá léta, žil v Paříži. V Paříži byl František Kupka, Alfons Mucha, který dělal grafiku. Pak se tam do Ameriky dokonce se přestěhoval Vojtěch Prajsik. A zase tehdy byla tak, protože jich bylo málo, tak většinou byly spojeni nějakými přátelskými svazky, takže si pomáhali, takže nějaké povědomí jako bylo a chtěli tedy se rehabilitovat tím, že ta grafika by byla zařazena také jako učební obor, tak, aby se dostala na roveň té malby a té plastiky, tak aby byla ta škola. Ta škola byla založena v roce 1910 a Max Švabinský ji měl vést. Přicházel na tu akademii v době, kdy se tam začala
jako taková, prostě byl tam vpád mladých. Jo. Přišel tam se s architektem Janem Kotěrou v roce 1913, o 3 roky později tam přichází z umělecko-průmyslové školy Preisler, působí tam Sturzen, ještě v té době jako asistent Myslbekův až od roku 1916, tedy samostatně vede ten ateliér. A bylo to velice taková doba, kdy vlastně ti studenti, tenkrát se nechodilo, jako nebyla to módní záležitost studovat umění, jako dneska třeba se studuje umění a psychologie. Oni skutečně, když už tam šli, tak si byli vědomi, že tedy je to nějaké poslání a že se nemusí mít zrovna nejlépe jako prostě ti šlechtičtí malíři. Takže se tam sešlo takové, velmi brzy ještě přišla do toho ta první světová válka a všichni odcházeli zase na ty fronty a když se vraceli na dovolené, tak by prostě velice se věnovali té práci a bylo tam velmi, velmi pracovní prostředí. Přestože Max Švabinský tam chodil korigovat jenom jednou v týdnu. A to jako všichni vzpomínali, jak bylo všechno v pozoru, od vrátným počínaje, prostě v dílně měl zřízenec nový jako čistý pracovní plášť a Max Švabinský korigoval. Nikdy nezasahoval těm žákům, těm studentům, nezasahoval do toho jejich díla jenom slovně a vzpomínali, že jim radil jako podle jejich talentu, že jim radil třeba různé staré mistry, ale i jako malíře, současníky toho moderního umění. A nabádali, aby právě už volili podle toho uměleckého záměru i tu výslednou techniku. Neměl rád epigony, jako to dost těžko snášel a říkal, vidím sebe, ale v křivém zrcadle. A já jsem ještě si vypsala něco, protože já jsem navštěvovala prakticky všechny ty žijící umělce, kteří ještě jako jsem je znala z Holaru, kam jsem chodila od roku 1945 jako 12letá holka, už jsem začala prostě chodit po těch výstavách, takže proto jsem takový živý pomník, že to všechno ještě pamatuju. A on právě vypsala jsem si něco, co jo, nabádal je, aby právě jako malovali, jak dělal tu rajskou sonátu, tak nabádal, dělejte, choďte mezi lidi a dělejte něco ze života. Měl asistenta Jana Rambouska a ten Jan Rambousek pocházel z velmi proletářského prostředí v Libni a doličil mě tedy, tam zůstala ta půlka té jeho ulice. Potom v té ulici, kde se ten Jan Rambousek narodil, bydlel Bohumil Hrabal a ta ulice se dodnes jmenuje Na hrázi a Hrabal ji pojmenoval Na hrázi věčnosti. Tak tam ten, do tohohle toho prostředí ten Jan Rambousek jako asistent vodil ty své kolegy a prostě kreslili jako ty proletáře a cirkusy a tovární i příměstskou krajinu, lidi na lavičkách a prostě věnovali se tedy vlastně zájmu o toho malého člověka, kterého zviditelnila právě ta první světová válka. Já jsem si vypsala, co ještě říkal. Jo, říkal, pánové, hudba to nejsou jen bubny a tympány, to jsou také housle a piano.
když někdo se tak jako rozmáchl a snažil se dělat něco monumentálně, co za tu monumentalitu nestálo. Nebo říkal, člověk nesmí být lhostejný. A to je právě velmi důležité, protože on navazoval třeba na ty klasické způsoby malby, klasické, ale tím, že do toho vklával dal ty svoje prožitky, tak jako to umění prostě pořád na nás působí. Nebo říkal, přírodu obdivuj vždy a všude, to bylo jeho heslo. No, je tedy takovou celkem zvláštností, že nejvíce těch vzpomínek o něm napsal jeden jeho student, Ukrajinec Vasil Kasian, který přišel, on byl z té Ukrajiny, tam byl, padl do zajetí, ale tehdy to jeho rodiště, ty Mikulince, patřilo až pod Rakousko, takže on jako rakouský vojáček padl do zajetí v Itálii a teď nemohl domů, protože tam se bojovalo, probíhala občanská válka na Ukrajině a nabízeli mu Polsko a do Polska se mu nechtělo, tak požádal si, že by jako šel do té Prahy a učil se u Maxe Švabinského. Pak se vrátil tedy do toho Ruska a ten napsal největší vzpomínky, nejpodrobnější opravdu byly vydány tedy na Ukrajině, a to v časopise Svět. Dělal také Maxi Švabinskému výstavu a také přijel na jeho narozeniny, myslím na 80. Takže to je celkem docela takový zajímavý detail. Teď ještě ten Max Švabinský působil zřejmě jako, i, jako pedagog na ty své studenty, protože řada těch jeho žáků potom se stala profesory na vysokých a na středních školách. Na těch vysokých učil třeba Vladimír Silovský, ten převzal po Maxu Švabinském ateliér, a nebo Vladimír Sichra, který učil malbu, Cyril Bouda, kterého pravděpodobně si budete pamatovat jako ilustrátor, Jan Bauch, Vojtěch Titlbach a Miloslav Holý učili na vysokých školách. Na středních byli takovými, na grafické speciálce, tedy na té střední grafické škole, učil třeba Jaroslav Vodrážka, Petr Dillinger nebo Karel Biller. Ale právě v té škole Švabinského vystudovali také ten Vasil Kasian, který se vrátil na tu Ukrajinu, když v roce po studiích, a založil grafickou speciálku v Charkově, to tehdy bylo hlavní město Ukrajiny. A potom v Kyjevě, kam se tedy to hlavní město přestěhovalo a v tom Kyjevě žil tedy do své smrti. Potom třeba Sabina Vazova, ta založila grafickou speciálku v Sofii. A nejdále to byl Koloman Sokol, který brzy po absolvování té Švabinského speciálky vystavoval něco na mezinárodních výstavách. To Holar obesílal jako kolektivně, o tom Holaru ještě se zmíním, tak ten se dostal dokonce do Mexika, kde působil na právě založené také škole grafických umění, dělal dřevoryt. A potom, protože to Mexiko je ve velké nadmořské výšce, tedy Mexico City, tak mu to tam nedělalo dobře a odstěhoval se do Spojených států. Takže to byli žáci, ale Max Švabinský měl ještě další takovou, já moc kecám, že jo. Už to zkrátím. Max Švabinský založil ještě, tedy spolu založil Sdružení českých umělců grafiků Holar. A to sdružení sehrálo velmi významnou úlohu. Bylo to až donedávna jediné sdružení, které sdružovalo
grafiky celé tedy naší republiky, měli jsme i slovenské členy. A žádost o to založení právě poslali na, ještě na místodržitelství několik grafiků už koncem roku 1917. Chtěli se vzájemně podporovat, chtěli mít nějakou společnou organizaci, kde by společně vystavovali a čelili tedy těm velkým válečným útrapám. Těch předsedou toho Sdružení českých umělců grafiků Holar byl T.F. Šimon, tedy on se jmenoval Tavík, ale prostě tehdy jako si ti umělci trošku ta jména upravovali, takže on z toho Tavíka si nechal jenom to F a František Šimon byla křestní jména, takže si to přehodil. A teď se tam sešla právě zvláštností toho Holaru oproti třeba tomu MNESu nebo jednotě umělců výtvarných, kde by se sdružovali na základě výtvarného názoru, tak ten Holar sdružoval různé generace a umělce různých názorů. Takže ze symbolistů tam přešel třeba František Bílek, což byl sochař, ale dělal také grafiku, dělal převážně dřevoryty. František Kobliha a Konůpek. Pak tam přišel ten T.F. Šimon, který přinesl sebou jako tu velkou zkušenost z té Paříže, z Ameriky a dokonce podnikl takovou velkou cestu až na Dálný východ, do Japonska, do Indie, na Ceylon a právě přinesl také nějaké podněty z té orientální grafiky. Pak tam patřil Jan Charles Vondrouš, bratři Stretyové, tedy Viktor Strety a Jaromír Strety Zampony. Ty navazovali na takovou trošku konzervativnější tradici té evropské grafiky. Většinou pracovali tedy leptem a byl to prostě jako trošku z toho novoromantismu, z impresionismu a z tradice Mařákovy školy. Pak tam byli Bohumír Jaroněk a Karel Vik, kteří dělali barevný dřevoryt, většinou veduty a byli trochu jako ornamentálně dekorativní. Švabinský barevnou grafiku ku podivu jako neuznával, ani nedělal, neměl ji rád. Takže když potom už ti jeho starší vrstevníci zemřeli a zůstala jenom ta Švabinského škola, tak trošku se ta prostě ten Holar pracoval převážně potom v té černobílé grafice, což se udrželo velmi dlouho. No byli tam sami pánové, ještě tedy k těm členům patřil Antonín Majer a z Ameriky se vrátil Vojtěch Prajsík, který měl v Americe měl svou grafickou školu a velice se podílel také na českém odboji. A jedinou ženou byla Zdenka Braunerová, která tedy byla o generaci vlastně starší a zůstala jí až vlastně do války, kde potom přišla Ludmila Jiřincová a Milada Kazdová, ale nápor žen v Holaru nastal až s novou vlnou v těch 60. letech. Teďka je tam převážně, no ne převážně, ale no, trochu mírně převažují ty ženy. Byly tam ovšem v tom Holaru daleko větší úlohu, měli také kněžní grafici. To byl zase ten Vojtěch Prajsík Benda a František Kysela a z jejich školy potom z Kyselovy přicházel ten Karel Svolinský a Bouda. A také sdružovali karikaturu a novinovou kresbu. To byl zase V.H. Brunner, Zdeněk Kratochvíl. A tehdy ta novinová kresba
zaujímala podstatně větší místo v tehdejším tisku. To byla velice jako důležitá složka. Josef Lada taky mezi ně patřil. A ti v podstatě v těch poválečných letech z té členské základny Holaru odešli. Ten Holar prostě se velice rozšiřoval a tím se právě ta škála těch grafiků, prostě ta názorová paleta se rozšiřovala, ale to bylo za války, hlavně tam přicházeli lidé ze skupiny 42, František Grossmetana ze 7. říjnu, Andernošt Padrlík, Zdeněk Seidler, z těch mladých Václav Sivko, Ota Janeček, takže dostávalo to jako úplně trochu jiný kabát, ale pamatuju se, že vždycky se jako čekalo, až přijde, jestli na ty členské výstavy, které byly konány pravidelně, jestli se Max Švabinský dostaví a pořád byl vnímán jako takový polobůh. My jsme právě, on skutečně ovlivnil do těch 60. let tu grafiku, velice ovlivňoval a potom i prostřednictvím svých žáků, včetně tedy, jako kteří pak dělali i tu bibliofilskou knihu hodně a ilustraci s původní grafikou. Já si pamatuju, že když jsme právě u něj byli v tom ateliéru, on působil velmi sugestivně. To nám tenkrát ukazoval, dělal ten cyklus Satyra a teď nám vyprávěl, podle i Viktora Iga, teď on říkal, a Satyr zpíval, a Satyr rostl, až na něm tekly potoky a rostly stromy. A říkal, a Die, odevzdej mi svou vládu, jsem pan. No, to se odehrávalo tedy v těch 50. letech. A právě jako myslím, že věrnosti sobě, díky kompaktnosti té tvorby a kvalitě té řemeslné, tedy té rukodělné práci, se ten Max Švabinský prostě do dneška, přestože není dneska příliš dobře vnímán, takže pořád prostě bez něj to umění 20. století si nemůžeme představit. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji za příspěvek. Je nám velkým potěšením, že tady můžeme mít pamětnici tvorby Maxmiliána Švabinského a asi nebudu sama, kdo by tady prohlásil nebo vyjádřil obdiv k vaší energii, k vašemu zápalu a prostě k tomu nasazení, jaké máte. Takže děkuji mnohokrát. A než nám naběhne grafika, všechny zdravím, přeji krásný den. Jsem z památníku písemnictví na Moravě a je nám velkou ctí, že Jižní Morava se může účastnit semináře v České Třebové. Určitě se ptáte, proč zrovna výstava u nás, to se ptá spousta návštěvníků, co má Max Švabinský společného s Brnem nebo Rajhradem. Ve své podstatě nic. Došlo k tomu, že před 3 lety jsme dostali nabídku od soukromého majitele a sběratele sbírek, že by chtěl u nás vystavovat. Nám se to úplně nehodilo do plánu a počkali jsme si 3 roky až ke 150. výročí. A spojili jsme to s literaturou. Poslední výstava věnována literárnu byla v 50. letech, takže my pokračujeme. Výstava byla nazvána Básník obrazu Max Švabinský a literární inspirace a samozřejmě jak jinak hlavním motivem je básník a múza. Teď jenom, než se s tím popasu. Ano, máme tady, navazuji na paní doktorku, protože samozřejmě se věnovala grafice.
Obšírněji naše výstava se věnuje literární ilustracím, grafice, portrétům, autoportrétům, hlavně knižní ilustraci a potom fenoménu ex libris. Jeden z prvních portrétů, jak znáte, je Jaroslav Vrchlický tady k literátům, pak je to samozřejmě Mácha a Jan Neruda. Dole máme obrázek přímo Maxe Švabinského při práci na grafikách. Jeden z hlavních cyklů o satirovi, takže obrázkově. Velké přátelství ho pojilo s Petrem Bezručem. Zde máme Stužkonosku modrou, kterou ilustroval. Nejenom Bezruč byl jeho velkým přítelem, ale také František Hrubín. Máme tady dochovaný korespondenční lístek od Petra Bezruče, kde chválí výzdobu motýlího času a veškerou výzdobu přírody obdivují. Tady je malá ukázka, jak pracoval autor, takže máme část sbírky přibližně ze stejného období, kdy sám sbíral jako sběratel motýlů a brouků. Zde bych vypíchla, podařilo se nám sehnat knihu Motýlí čas od Františka Hrubína s přípisem Jakuba Demla a Petra Bezruče, kteří si v této knize píší o tom, jak se jim líbí dílo samotného mistra. Takže je tam takový vpisek. Dále pro návštěvníky je zajímavá kniha Pravěku Čech. Pravěk Čech vznikl v roce 1925 a Max Švabinský tam má několik ilustrací. Je tam jedna z ilustrací dinosaura a pravěkých lidí z předmostí a jeskyních lidí. Což moc lidí nezná a doporučuji, abyste si tuto knihu vyhledali a podívali se na ní. Tady máme samozřejmě velkou část motýlího času, kdy František Hrubín píše mistrovi dopis. Ta korespondence je mnohem větší. Na výstavě jsme zachytili i několik básní, kdy Jaroslav Vrchlický, František Hrubín a mnoho dalších na něj psali oslavné básně. Toto je taková velmi vzletná, jednoduchá básnička. Na pravé straně zachycen mistr na zámku v Litni a je to paní z Dáubků při portrétování, respektive už při dokončeném obrazu. K portrétní tvorbě, tady jsme měli obsáhlý úvod, jen jsem vybrala trojici pozdějších moderních českých básníků, Seiferta, Nezvala a Volkra. Samozřejmě portrétoval i ty, které neznal, buď podle popisu, fotografie nebo z vyprávění. Ne všichni mu seděli modelem, ne se všemi se setkal. Také se věnujeme ex libris. Ex libris nebylo jeho hlavní tvůrčí činností. Podařilo se nám podle soupisu doktora Pálenička sezbírat 27 exemplářů, ale už dnes víme, že jich dělal více. Momentálně se spolkem Ex Libris, přátel Ex Libristu, spolupracujeme na určování dalších děl. Ono je to někdy složité, protože to jsou vlastně grafiky malé, které sloužily Ex Libris, ale nemusely být jako Ex Libris primárně. Zde máme první, a to pro doktora Pečírku. Ne vždy vyhověl všem. Z několika dopisů víme, že byl požádán a dost často odmítal, ale spíš z pracovního vytížení anebo tím, že on se touto drobnou grafikou úplně nebo nevěnoval se jí až tak. Z těch, co známe, tak jsou to samozřejmě ženské akty,
Vpravo máme eterickou Elu Švabinskou a pak už vidíte vlastně ostatní. Máme tady i jedno ex libris pro Zuzanu Kunovou. Toto je pro zhotovitele. Nejzajímavější je ex libris Jaroslava Kvapila s portrétem herečky Kvapilové a je tam i jedno Chodovské ex libris. A samo autorovo, pak je tam z motivů. Máme tam květiny a motýly. Tady bych se zastavila jenom u ex libris pro Vojtu Náprstka, což je zajímavé, protože Vojta Náprstek v době, kdy mu bylo zhotoveno ex libris, už 4 roky byl po smrti. Manželka ho nechala zhotovit Josefa Náprstková z toho důvodu, protože Vojta Náprstek vlastnil velkou knihovnu a oni si ty knihy chtěli označit, aby v muzeu zůstaly označené. To se tak stalo a dodnes ta knihovna používá ex libris, už ne v takové míře, ale knihy jsou stále signovány, označovány tímto právě Švabinského ex libris. Tam je malý náprstek a kolem jsou andílci. A už se blížíme ke konci. Velmi vděčnou se stala vitrína s připomenutím tvorby píšících žen. A to píšících žen z okruhu Švabinského, takže je tam zmíněna Josefa Vejrychová, Eliška Vejrychová Švabinská, samozřejmě Zuzana Vejrychová a její světla paměti, ale také jsme nezapomněli ani na Boženu Salorovou Vejrychovou, která alespoň ilustrovala knihy a patřila do okruhu do blízké rodiny. A já bych všem poděkovala a zvu na výstavu, která trvá ještě do 1.10. památníku písemnictví a s příslibem, že jak tady byl zmíněn jeden z jeho žáků, Petr Dielinger, chystáme velkou výstavu na příští nebo další rok, protože jsme získali velkou akvizici tohoto grafika, takže budeme mít další odkaz na Maxe Švabinského. Následovat bude příspěvek magistry Veroniky Hulíkové z Národní galerie v Praze na téma Max Švabinský a Josef Mánes. Námětu mého příspěvku je taková čistě sobecká, protože bych vás ráda pozvala na velkou výstavu, kterou Národní galerie otevřela ve Valštinské jízdárně a která se jmenuje Josef Mánes, člověk, umělec, legenda. Je to výstava, která samozřejmě představuje velmi jako rozmanité Mánesovo dílo, ale poslední kapitolou této výstavy je část, která se nazývá Život po životě a v této kapitole my představujeme, co se vlastně dělo s Mánesovým odkazem po jeho smrti od konce 19. století a v průběhu celého 20. století. A právě v této kapitole Max Švabinský hraje velmi důležitou roli. Samozřejmě pro Švabinského bylo Mánesovo dílo velmi inspirativní. Co jim bylo společného, je to, že skutečně to byly velmi významné osobnosti a na té jejich dobové vlastně umělecké scéně hrály vždycky velmi výraznou roli. Přispíval k tomu nepochybně i jejich velmi impozantní zjev, protože to skutečně byli velmi krásní muži. Max Švabinský, podobně jako Josef Mánes, skutečně byl velmi aktivní na té umělecké scéně, byl, jak už tady bylo řečeno, členem řady spolků, působil na Pražské akademii výtvarných umění a právě na této roli se stal velkým propagátorem Mánesova odkazu. Jako člen spolku výtvarných umělců Mánes, tedy toho spolku, kteří založili ti mladí umělci a vzali si do toho názvu Mánesovo jméno, tak se vlastně podílel na velké Mánesově výstavě, která byla, kterou uspořádal SVU Mánes ve svém pavilonu v Kinského zahradě v roce 1903. A právě v této souvislosti vzniká asi jedna z prvních portrétů Josefa Mánesa. Pak vzniká další kresba, která potom byla vydána jako grafický list. Vydal ho SVU Mánes v roce 1904. Max Švabinský navrhl pro výstavu plakát.
A překvapivě vlastně na začátku 20. století Mánesovo jméno ještě skutečně nebylo známé té široké veřejnosti, ale to se právě i pod vlivem této výstavy a tím, že začala vycházet řada publikací, postupně měnilo a vznikla taky vlastně myšlenka, že Praha by měla mít vlastně Mánesův pomník. A tahleta idea vznikla na půdě České akademie věd a umění, která tedy měla svůj výtvarný odbor, jehož také vlastně členem byl Max Švabinský a dokonce se stal potom předsedou toho výtvarného odboru. A akademie vyhlásila v roce 1916 první soutěž na Mánesův pomník. Nebyl vybrán vítěz, ale vidíme tady právě Šalounův model, kterým se zúčastnil. Ten komitet té akademie potom, který tedy organizoval realizaci toho pomníku, oslovil Josefa Václava Myslbeka, ale protože který tedy zhotovil tuto studii, ale protože byla první světová válka, tak nebyly peníze na odlití do bronzu. Pak Myslbek vlastně umírá v roce 1922, takže ten pomník nemohl realizovat. Ale samozřejmě se na tom výtvarném odboru vedly diskuze o tom, jak by měl Mánesův pomník vypadat. A právě v této vlastně době vytváří Max Švabinský velký dřevoryt Josef Mánes. A právě to i zapadá to do té doby, jak tady paní doktorka Stehlíková mluvila o tom, že vlastně vzniká myšlenka nebo zakládán spolek Holár. Tady samozřejmě je velmi zajímavý právě i ten nápis, který je pod tím portrétem, ale co je právě velmi důležité, že to spodobnění Josefa Mánesa tak samozřejmě potom velmi ovlivnilo tu výslednou realizaci, která potom vzešla teda ze soutěží v průběhu 20. let a tím definitivním pomníkem nebo realizací byl pověřený sochař Bohumil Kafka. Tady vidíte jeho první skicu z roku 1926 a je tedy skutečně vidět, že se inspiroval tím Švabinského dřevorytem. Bohumil Kafka na tom pomníku pracoval velice dlouho, dokončil ho až v roce 1940, zase v období tedy druhé světové války, zase byly komplikace s odletím do bronzu, takže ten definitivní pomník, který dneska stojí u Rodolfína vedle Mánesova mostu, byl osazený až v prosinci 1951, tedy několik let po Kafkově smrti. V archivu Národní galerie máme Kafkovou pozůstalost písemnou a součástí toho jsou i desky, kde právě Kafka uložil vlastně všechny materiály, které se týkaly té realizace a taky tam vlastně vzpomíná na to, jaké vlastně probíhaly diskuze v tom výtvarném odboru České akademie věd a umění. A samozřejmě se diskutovalo o tom, do jaké míry by měl vlastně ten pomník taky obsahovat tu tragédii toho konce Mánesova života. A pro Kafku bylo velice důležité, aby zjevně vystihl tu krásnou Mánesovu tvář a jeho krásné ruce, které tedy vytvořily to geniální dílo. A má tam také vlastně poznámku, že v těch diskuzích, když se o tom tedy bavilo, jak tam tady ten smutný konec jako postihnout, tak Max Švabinský vstál a vyhrkl, ne, my chceme krásného Mánesa. A tahleta představa prezentovat Mánesa jako tedy krásného, ta pokračuje ve Švabinského díle i nadále. On potom v roce 1920, kdy bylo z té výročí narození Josefa Mánesa, tak jako člen spolku výtvarných umělců Mánes a jako rektor Pražské akademie byl samozřejmě součástí přípravného výboru Mánesovy výstavy. Tohle je část, která byla v obecním domě. Josef Mánes potom vytvořil pamětní list k oslavám Josefa Mánese, protože samozřejmě v roce 1920 to už vlastně je doba, kdy skutečně Josef Mánes je postaven do toho panteonu těch národních umělců. 12. května se konalo slavnostní shromáždění v Národním muzeu, kterého se zúčastnil prezident Masaryk. Max Švabinský tam pronesl takový velmi emotivní projev. A součástí toho, kdy tedy na závěr vyjádřil za všechny umělce to, že budeme vás
budeme vždycky milovat. A součástí toho projevu také byla věta: vaše žena stala se ideálem veškerého čeství a touží-li jinoch i muž po ideálu ženy, pak je to typ ženy Mánesovské. Samozřejmě víme, že téma ženy ve Švabinského díle bylo také velmi výrazné. To je jedna jako spojnice mezi Mánesem a Švabinským. A právě i tato věta vlastně trošku osvětluje podobu plagátu, který zase Max Švabinský pro Mánesovy výstavy v roce 1920 navrhl. Poslední realizací Maxe Švabinského na téma Josef Mánes je litografie z roku 1961, kdy Mánesa zachytil na zámku Čechy pod Kosířem, který je nedaleko Prostějova. A zachytil ho tam, protože Čechy pod Kosířem bylo místo, kam Mánes zejména v 50. letech velmi často jezdil za rodinou Silva Tarůků, kteří byli jeho největšími mecenáši. A skutečně to byl takový jeho druhý domov a samozřejmě pro Švabinskému bylo jasné, že tohle místo pro Mánesa bylo velmi důležité a je docela zajímavé, že to v těch 60. letech Švabinský zdůraznil, protože vlastně v 50. letech byla vlastně tou komunistickou ideologií právě tahleta část Mánesova díla, které vytvořil pro Silva Tarůky, zcela potlačována a nemluvilo se o ní. A tím se vracím zpátky k svému sobeckému zájmu a ještě jednou vás tedy zvu na Mánesovu výstavu do Valštinské jízdárny, která končí přesně za měsíc a většinu těch exponátů od Maxe Švabinského, které jsem tady promítala, tam můžete vidět. Takže děkuji za pozornost a těším. Tak já děkuji za příspěvek a nevidím v tom vůbec nic sobeckého, naopak děkujeme za to pozvání na probíhající výstavu. Tak a teď máme na programu, já se musím podívat do programu, paní magistru Markétu Kroupovou ze Severočeského muzea v Liberci a příspěvek s názvem Poeta a rozkošník, krásy těla a krajiny v grafickém díle Maxe Švabinského. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já moc děkuji organizátorům za pozvání. Budu se snažit o maximální stručnost, protože můj příspěvek se hodně překrývá s příspěvkem paní doktorky Stehlíkové. A začnu ho vlastně podobnými slovy jako kolegyně z památníku písemnictví. Říkáte si asi, co má Severočeské muzeum v Liberci společného s Maxem Švabinským. Tušíte správně, že nic, ale má s ním společného naproti sousedící budova lázní bývalých, kam se přestěhovala oblastní galerie v Liberci. A oblastní galerie v Liberci vlastní vlastně poměrně velkou část grafického díla Maxe Švabinského. A já jsem tedy svého času tam dost dlouho působila jako kurátorka sbírky kresby a grafiky a tudíž jsem vlastně s jeho dílem grafickým přišla tímto způsobem do kontaktu. Ta koupě toho konvolutu proběhla tedy v roce 72. Následně vlastně hned paní kurátorka Věra Leštovková připravila výstavu a katalog. Pak se ty grafiky vlastně vystavovaly jenom příležitostně. Následně já jsem tedy po dlouhé době v roce 2008 připravila takovou dvojvýstavu a zase byla dlouhá pauza ve vztahu já a Švabinský, až následovalo teď tedy pozvání na tuto konferenci, takže já určitě nejsem žádná specialistka na Švabinského ani nic podobného, ale vážím si toho pozvání a jako tak přispěju a tím, co mohu. A vybrala jsem si vlastně to téma stejné jako v té výstavě, to znamená poukázat na vlastně ty dvě linie zásadní v jeho tvorbě a to bylo zobrazování krajiny, přírody, kterou obdivoval, miloval celý život a v podstatě to samé platilo u krás ženského těla a ženských půvabů. Tak trošku vypustím teda tu úvodní část, kdy jsem právě chtěla představit
grafiky nebo techniky grafické, kterým pracoval nejvíce, to znamená lept, litografie, mezzotinta, dřevoryt. Teda paradoxně zrovna jako ilustrační fotografii jsem vybrala linoryt, který v životě nedělal, ale to mi snad odpustíte. Takže tady máme příklad, ještě možná na úvod uvedu, že vlastně všechny ty reprodukce jsou reprodukce grafických listů z oblastní galerie Liberec. Tady příklad leptu, list Déšť z roku 1913. Lept se vyznačuje právě, nebo historie sahá daleko, určitě největší představitel Rembrandt, pak ho významně tu technologii, techniku ovlivnil Jacques Callot, mistr 17. století, z českých autorů historie Václav Holár dělal neuvěřitelně nádherné práce. A vlastně lept je vlastně není tak náročný třeba jako měděrytina, takže umožňuje i malířům, aby ho relativně lehce zvládli a mohli s ním pracovat. A je tam vlastně u něho důležitá právě ta lineárnost linie, práce prostě s linkou. Tady jsem vybrala teda takový jako poměrně list s takovou výtvarnou zkratkou, který se mně teda moc líbí, takže to k tomu. Příklad litografie, to jsem zvolila hned jeho první portrét Svatopluka Čecha z roku 1900. Litografii se údajně začal zaobírat z popudu vlastně svého bytného v Praze, který byl profesionální litograf. A snad portrét Svatopluka Čecha si u něho dokonce objednal spolek Mánes. Je to možný, někde jsem se to dočetla. Tak jako příklad mezzotinty jsem vybrala grafický list v lese, kde zase teda můžeme vlastně obdivovat kombinaci takového přírodního zákoutí kaprodinového, z kterého teda vystupuje to bílé kypré tělo, tak typické pro tvorbu Maxe Švabinského, zejména pak, nebo dejme tomu od těch 20. ne, od roku 1915, dejme tomu a později. Takže mezzotinta vznikla vlastně jako technika, která měla převádět šerosvitnou malbu na papír, protože vlastně ta technika umožňuje ty krásné měkké přechody a vlastně je asi nejvíce podobná malbě. Tak další máme tady dřevoryt, Zlatý večer, v podstatě náhodně vybraná práce. Dřevoryt vlastně s ním začal pracovat až později, taky ve 20. letech. A měl asi 20 kusů, pokud se to nepletu. Neudělal jich mnoho, ale za to byly to poměrně zásadní práce, hlavně potom teda ta série Rajská sonáta. Tak tady už se zase dostáváme na počátek, kde teda pracoval v tomto období na začátku 20. století nejvíce v leptu. Tady máme tady náboženský námět, který vlastně se v jeho tvorbě objevuje minimálně, ale zase jsem chtěla tady vyjádřit jakýsi třeba vliv, inspiraci právě rembrandtovskou grafikou. Portrétoval nejen známé slavné veřejné osobnosti, ale právě na začátku jeho díla se často objevují portréty rodinných příslušníků, takže tady máme krásnou babičku v šavlu. Pak následuje jako příklad portrét manželky Eli. No, tady máme už takovou ikonickou práci Letní den z roku 1907, který teda vznikl tady na Kozlově. S ohledem na ten formát, to je celkem obdivuhodné, že v té
malé, v tom svém malém ateliéru byl schopen teda vytvářet i poměrně značně velké formáty, které ale potom v pražském ateliéru ještě vlastně ten motiv udělali ještě zvětšený. Takže zase tady máme motiv, který se v jeho díle v tomto čase objevuje dost často, ženu se slunečníkem, to je takové ikonické pro toto období. A vlastně je to prostě krásně vyjádřená atmosféra prostě v přírodě, v létě, takže a zase téma léta, jeho nejoblíbenějšího ročního období, takže pak se tady setkáme i s letní nocí, to jistě taky potom všichni znáte, ale můžeme si to tady připomenout. Raní lov zase tady vznikl na Kozlově, možná se tady inspiroval tou přírodou. Máme tady motiv ženského těla střílejícího lukem na exotického ptáka, takže je to takový trošku mytologický, možná pohádkový výjev, a protože to máme zobrazenou tam tady Dianu. Tady ještě taky prost toho ženského těla tolik nevyniká, ještě tady máme možná nějaké ty dozvuky spíš takového spirituálního pohledu, nebo nevím teď jako úplně, jak bych to vyjádřila, že ještě to není taková ta opravdová oslava toho ženského těla jako symbolu prostě plodnosti. Tady máme tu zmiňovanou letní noc, nevím, jestli tam vůbec vlastně něco vidíte na té reprodukci, abych se přiznala, ale je to zase kozlovská chaloupka, místní krajina. Bílá kamélie, to je taky moje oblíbená mezzotinta, takže tady zase vidíme to kypré tělo, údajně se jedná o Sidonii nádhernou, těžko povědět, co je pravda, kdo byl modelem. A máme tady ještě ty motivy exotických květin, ptáků, rajek, kterým teda se věnoval na počátku 20. století. Tady máme teda rajskou sonátu, slavné dílo, které teda je výsledkem jeho lásky plného vášněvého vztahu ke své švagrové Aně. Ta vznikala teda od roku 1917 až do toho roku 1920. Srpnové poledne, zase kypré ženské tělo, pro změnu se vznášející v poli. Tyto motivy vznášejícího ženského těla se pak objevují celkem často. Už jsme to taky tady viděli, jestli si vzpomínáte na tom obraze ze Slovenska. No a tady teda zase pro změnu se obracíme do přírody. Tady máme jeden z mnoha příkladů práce ze 20. let. Vidíme tady takovou jako velice volně načrtnutou krajinu se skalami, to znamená jaký motiv z českého ráje. Tady jsem si teda dovolila ještě mapku zhruba kam tak zhruba jezdil. V těch 20. letech tam bylo teda ještě Polabí, tam trávil teda taky dost času, ale jinak jeho oblíbenými místy pobytu byly Sopět, Tuchy, Malechovice, kam jezdil za svou ženou, nebo vlastně tehdy ještě partnerkou Anou, a potom taky trávil čas ve Skokovech u Turnova. Svatý Jan Křtitel, toho jsem zařadila, protože se tam objevují a zase ten motiv českorajských skal v pozadí. Jinak vlastně to je taková další epizoda, kdy teda se vrátil k biblickým motivům, které opravdu jsou v jeho tvorbě ojedinělé. Údajně to bylo i proto, že měl právě s tou Anou nějakou drobnou krizi, takže z toho vyšel tímto způsobem. Taky příklad aktu v technice, v litografii. No a tady zase máme motiv ze Slovenska, kam tedy zajížděl ve 30. letech na ty letní byty, právě jak jsme o nich slyšeli v moc pěkném příspěvku.
Takže tam v Pohorelé Maši prostě pobýval vlastně celé letní sezony. Tady máme taky zobrazený zhruba, abyste měli tušení, kde to tak je. Prostě jsou to nízké, v podstatě na hranici nízkých Tater, dejme tomu. No a tady teda už jsme úplně v závěrečném období, kde je vlastně od toho roku 1942 zajížděl na Chodov, což tenkrát byla samostatná vesnice, kde trávil právě taky na letním bytě u Havlíčkových hodně času a vlastně tam v parku vytvářel kresby, pak to se to převádělo právě do litografie, vydávalo v sériích a tam tedy zobrazoval takové přírodní, jasný. Takže omlouvám se, jak jsem tvrdila, jak budu stručná, jak se mi to nepovedlo. Tak zase krásné ženské tělo. Tady máme to satyra, o němž mluvila paní Stehlíková. Motýly, taky oblíbené téma, starý Chodov. A děkuji za pozornost. Děkuji za zajímavý příspěvek. A nyní následuje paní magistra Alice Němcová z Národní galerie, ne paní doktorka, omlouvám se, z Národní galerie v Praze s příspěvkem Ateliér jako sebeprezentace umělce. Děkuji. Dobrý den, já se taky budu snažit ten příspěvek zestručnit. Já jsem se inspirovala přednáškou Milana Krojcigra z roku 2004, když na sjezdu historiků umění se začal zabývat díly Dvorní dámy od Velázqueze a Ateliérem od Maxe Švabinského s tím, že se je zkoušel interpretovat i mimo tradiční rámec dějin umění, ale z pohledu i jiných humanitních oborů, jako je psychologie, filozofie nebo gender studies. A právě Ateliér Maxe Švabinského je dílo, o kterém řekl, že by mohla vzniknout samostatná konference, kde by se sešli různí nejen historici umění, ale také humanitní věci a pokusili se o interpretaci tohodle pro Maxe Švabinského osobně i umělecky možná přelomového obrazu. To dílo je z roku 1916. A v roce 1916 Max Švabinský je ředitelem české sekce kuratoria Moderní galerie, je jmenován rektorem Pražské akademie umění, je členem řady uměleckých spolků nejen v českých zemích, ale i v evropském kontextu je ředitelem celé řady prestižních ocenění. Takže je to velice dobře etablovaný umělec, který kromě své umělecké pozice má i celou řadu dalších funkcí. A tady ten obraz vlastně můžeme brát ne jako nějaký pokus o doklad jeho života, nějakou objektivitu, ale spíš o jeho vlastní sebeprezentaci. On na tom obraze zachytil sebe v okruhu svojí rodiny. Připomenu, že v roce 1915 vzniká podobizna rodiny, kde zachytil jednou část rodiny Švabinských a Weyrichů. Tady je autor hned dvakrát. Jednou je to ten umělec a režisér, který nám předkládá tu hlavní scénu, ale zároveň se tam zachytil v autoportrétu, jak vytváří umělecké dílo. Tím uměleckým dílem je Múza, někdy interpretovaná jako Flora, kterou je Anna Weyrichová, manželka jeho švagra Rudolfa, který stojí za ním. Rudolf Weyrich jsme v době první světové války sice bojoval, byl v aktivní službě, ale i díky Maxi Švabinskému a jeho přímluvám hodně času pobýval v Praze v zázemí. Anna Weyrichová je na tom obraze potom zobrazena ještě v těch pruhovaných šatech, kde je tedy jakoby v té reálné roli manželky Rudolfa Weyricha. Zároveň se k ní natáčí Ela Švabinská, což byla tedy Švabinského první žena, a dcera Rudolfa a Anny Zuzana. Anna je na tom obraze ještě jednou, na tom portrétu tam vzadu, kdy ten obraz tady je vlastně rodinná podobizna rodiny Weyrichových, která vznikla o rok dříve. Můžu poprosit o přehození, tady to nějak nefunguje. Ještě.
A tady je jenom ukázka toho, že k tomu obrazu vznikla celá řada přípravných studií, což bylo pro Švabinského charakteristické, ale pro nás jsou zajímavé tyhle ty olejové studie, kde je vidět, jak se měnila částečně kompozice toho obrazu, přestože ji měl Švabinský od začátku poměrně dobře rozmyslenou. Tak tady vlevo je vidět, že na jedné z těch variant vlastně vůbec Rudolf Weyrich neměl být, místo něho jsme tam měli květinu. A tohleto spojení přírody a ženy je pro Maxe Švabinského typické, ale vlastně to vypovídá něco i o jeho poměru k ženám, co se týče interpretace jeho uměleckého díla. Protože na rajkách nebo modré rajce se velice často objevují ženy právě v kontextu exotických ptáků nebo motýlů nebo krásných květin. A všechny tyhle motivy bychom našli právě i na ateliéru. Nad dveřmi je tam malý zarámovaný obrázek motýlů, je tam kytice tulipánů, zároveň je tam i ten exotický papoušek. Ale v tom evropském kontextu, tedy ten zájem o exotismus a určitý orientalismus, který se rozvíjel už od druhé poloviny 19. století a přetrvával i na začátku 20. století, byl často spojován právě s nějakým erotičným nebo s nějakým nebezpečným nebo dokonce chaosem. Nic takového u Maxe Švabinského nenajdeme. Tam je ta exotika vždycky zjednodušena na nějaký dekorativní rámec z toho, že krása těch exotických zvířat nebo květin je právě spojována s krásou ženy. Ale nabízí se tu taky pohled toho, že muž, který byl nositelem kultury, tu přírodu nějakým způsobem civilizuje a transcendentuje a tím způsobem vlastně v uvozovkách civilizuje i transcendentuje tu ženu, která se je sice oslavována jako krásná součást přírody, ale zároveň je na ní nazíráno jenom z pohledu toho umělce, který je jedinou tou akční individuální sílou a ta žena tam má spíš pasivní charakter. Což ve smyslu toho, když si uvědomíme, že ta rodina tam pózuje v situaci, která asi později musela být z osobního hlediska hodně složitá, když došlo tedy k výměně těch partnerů. Tak je i otázka, do jaké míry oni třeba měli představu o výsledném díle toho ateliéru, protože když chodili pózovat k Prašné bráně, tak sice tam ve vzpomínkách Zuzany Švabinské je, jak tam tedy maminka byla v těch pruhovaných šatech, jak tam seděla teta Ela, ale to, že tam kolikrát tam Anna bude na tom obraze a jakým způsobem ten celý obraz bude působit, je otázka, jestli to pro ně nebyl šok, protože minimálně pro ní, pro tu malou Zuzanku, to šok byl, když ten obraz poprvé viděla vystavení a říkala, že to, když se tam dívala na vlastní matku jako tu můzu zahalenou jenom v té drapérii, tak jí to bylo hodně nepříjemné. A ten obraz vlastně ukazuje určitou arkádii, kterou si Max Švabinský vytvořil. A takový ztracený ráj, kde jednak navazuje na nějakou historickou tradici, a to už je to Johannes Vermeer a jeho alegorie malby, tak je to ale i prostředí toho, kdy on je absolutním, tedy tím geniálním umělcem, který má právo používat ty modely tak, aby vzniklo to dokonalé umělecké dílo bez ohledu na to, jak třeba náročné a napjaté situace to může vyvolat v jeho rodině. Zároveň ten typ té můzy, která je oděna v té draperii, má ten věneček a drží v ruce květiny. Nejenže nás to tedy dává do nějaké historické souvislosti, ale zároveň je to typ, který se potom objevuje u Maxe Švabinského i ve 30. letech, ať už je to právě na grafice sedící můza nebo na nejrůznějších spodobněních bohyně Ceres. Změna toho typu ženy, která Maxe Švabinského zajímala, je zcela zjevná. Tady máme studii k Chudému kraji a kulatý portrét, pro kteráž to díla pouzovala Ela Weyrichová. Je to ten typ té éterické, velice křehké ženy. Zajímavé je, že vlastně i Anna Weyrichová, za Svobodna tedy Procházková, na začátku 20. století na dílech, kdy jich zachytil Rudolf Weyrich, daleko víc odpovídá právě tomu etérickému typu ženy, který Švabinského zajímal na začátku jeho kariéry. Ale ve chvíli, kdy Annu Weyrichovou začíná malovat Švabinský, tak už je to naopak ten typ té kypré smyslné ženy, který jednak vychází tedy z Mánesa, i když Švabinský ten typ té ženy dělá daleko, řekněme, naturalističtější a ještě tedy smyslově hmatatelnější.
A je to typ, který potom je nejen nějakým způsobem zpracovává v Rajské sonátě, ale objevuje se například i v Zemi míru, což je zase můžeme brát jako nějaký stylizovaný autoportrét Maxe Švabinského a Anny Vejrychové, s tím, že tohle už je doslova ten dokonalý ráj té přírody, ve kterém je dovoleno vše a který si umělec vytváří. Rok poté, co vznikl ateliér, tak Max Švabinský začíná pracovat na cyklu Rajská sonáta, kde tedy zachycuje sám sebe a Annu Vejrychovou ve velice tedy eroticky vypjatých situacích. Pokud se ale vrátíme k tomu samotnému námětu umělce v jeho ateliéru, tak kromě zmiňovaného Frméra Švabinský určitě vychází z celé dlouhé historie zachycení ateliéru a uměleckého prostředí, jaký známe z 19. století. Nemusí to být jenom alegoricky hodně nabité odkazy, jaké na dílo jako vytvořil Gustav Courbet, ale spíš na tradici těch bohatých uměleckých ateliérů. Jejíž opozice se vlastně ale objevovala i už v polovině 19. století, jako je to u například vidět v díle Hippolyta Soběslava Pinkase, který se zachytil ve svém pařížském ateliéru v roce 1854 vlastně velice skromně. Ty odkazy na to umělectví tam najdeme jenom ve velice drobných ukázkách, kdy na tom stole jsou nějaké umělecké barvy a skicáky. Naopak, on je tady k nám otočený zády a stojí vedle nočníku, jsou tam ta dominanta těch zlutých bod. Takže tohle je daleko, řekněme, civilnější zobrazení. Max Švabinský ale zcela jistě spíš narážel na díla té akademické a salonní malby 19. století, jako jsou díla Evereta Jana Boxe, kdy velice často tenhle umělec zachycoval prostředí ateliéru jako to honosné prostředí, kde umělec nejen tvoří, ale zároveň tam přijímá návštěvy, mecenáše a další uměleckou společnost a jehož svrchovaným pánem tedy je. Zároveň v tom českém prostředí na tu tradici můžeme říct, nějakým způsobem ji rozvíjí například Vojtěch Bartoněk. Tady to je pouze studie k jeho obrazu Návštěva ateliéru, ale právě i Bartoněk to ateliérové prostředí často zachycoval. Na Maxe Švabinského potom navazuje i další generace umělců, tohle je například Oskar Brázda a právě jeho autoportrét s modelem i rodinný portrét jsou obrazy, které mají velice podobný koncept jako ateliér Maxe Švabinského. Na rodinném portrétu zachytil modelku vystupující z plátna svoji první ženu. Na tom druhém obraze autoportrét s modelem je tedy jeho žena, jeho synové a zároveň kyprá modelka, vlastně ten malíř stojící u stojanu, ta nahá žena a všechny ty umělecké atributy ho spojují s nějakým odkazem na ten status, ten výjimečný status umělce, který se snaží rozvíjet vlastně až do poloviny 20. století. Ty rodinné podobizny byly právě v té salonní malbě populární ještě na začátku 20. století. Tady ta reprodukce díla Jana Dědiny není bohužel příliš patrná, ale v té žánrové scéně snídaně je umělec obklopen svojí početnou rodinou. A jeho syn potom vzpomínal, že otec si nikdy netajil tím, že chtěl mít hodně dětí právě proto, aby se mohl namalovat, jak stojí v jejich centru a je jejich tedy pánem té rodiny. Což samozřejmě musíme brát jako nějakým způsobem s rezervou, protože ty vzpomínky byly dost ovlivněny ne úplně šťastnými vztahy v té rodině. Ale když se podíváme na díla Brázdy Dědiny nebo Maxe Švabinského a dáme to do kontextu vlastně s dobově příbuznými obrazy například skupiny Die Bricke nebo Der Blaue Reiter, tak tam se jako styl pomineme, ale to vztahování umělce a modelu se vlastně na začátku 20. století začalo už hodně proměňovat, protože například Ernst Ludwig Kirchner, člen skupiny Die Bricke, spolu s ostatními členy v letech 1909 až 1911 zajížděli k jezerům o Moritzburku blízko Drážďan. A všichni se tam koupali nazí a vzájemně se malovali a vlastně tu uvolněnou atmosféru přenášeli i
i do svého ateliéru, kde právě nechtěli, aby tam byla ta nahá modelka, co stojí nehybně na soklu, a ten umělec je ten pán toho prostředí, který ji tam maluje, ale naopak velice často se ten model svobodně pohyboval po ateliéru. A ten umělec byl například také nahý, nebo v případě, jak se tady zachytil, Kirchner měl na sobě jenom nějaký župan a snažili se vlastně o nějaké daleko rovnější postavení umělce a modelu. Byť zase můžeme polemizovat o tom, že pořád tam ten tvůrce byl většinou ten muž a modelem byla žena. Ale je to tedy úplně jiný přístup, než jaký volil Max Švabinský, který tedy tím obrazem a nějakým způsobem i vizuálně dotvrzuje svůj umělecký status, hlásí se k tomu odkazu 19. století a zároveň je to něco, na co navazují potom ti saloní umělci ještě do poloviny 20. století. Děkuju vám za pozornost. Tak já moc děkuji za zajímavý příspěvek, který mi tak trošku nahrál, protože obraz ateliér je takovým klíčovým obrazem, který hraje v té divadelní hře Ach ten Eros, takže zvu na odpolední vystoupení. Tak a teď měl následovat video příspěvek, který jsme natočili s paní Janou Orlíkovou. Ale protože jsme v časovém presu, tak ten video příspěvek potom připojíme tedy k tomu záznamu, který bude na YouTube, takže o něj určitě nepřijdete. Takže jestli bych mohla teď poprosit akademického malíře Jiřího Látala, že by se ujal mikrofonu a pohovořil nám o restaurování štítu. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Rád bych vás kratonce seznámil s problematikou takzvané chaloupky tady na Kozlově, kde se vlastně do dnešních dnů díky teda město Česká Třebová, která začátkem 21. století vlastně převzala tento domek, tuto chaloupku od paní Zuzany Švabinské, která usilovala o to, aby dál o ten odkaz rodiny někdo pečoval, ale nebylo to jednoduché a nakonec teda město Česká Třebová se toho ujalo a provedlo celkovou rekonstrukci toho domu. My jsme se tam vlastně jako restaurátoři podíleli na restaurování štítu, který byl vyzdoben právě v roce 1900, je tam dokonce i signatura a datace pana Maxe Švabinského, jeho švagra Rudolfa a ještě jednoho umělce, nebo to byl pravděpodobně truhlář, a vytvořili vlastně v novostavbě přístavbě staré chalupy štít na severní straně se svatým Václavem a vlastně poděkování svatému Václavovi. Ten samotný v podstatě počin jejich tenkrát mladých tří mužů, kde si to odvážně napsali, že teda dílo vzniklo 30. července roku 1900, tak se vlastně mělo za to, že to je malba na dřevěném obložení, ale my jsme vlastně při tom restaurování, které začalo vlastně teď ty přípravy už roku 2005, 6 jsme pokračovali, tak jsme zjistili, že vlastně to bylo prorývané, že ta kresba byla vlastně vyrývaná do toho smrkového dřeva a to byla taková vlastně zvláštnost toho, že v pozdějších letech to smrkové dřevo oxidovalo, tmavlo, šedlo, a vlastně černala ta malba, ten dekor vlastně přestával být čitelný. Takže už předpokládáme, že někdy teda před válkou rodina nechala vlastně opravit ten štít a nechali natřít vlastně to pozadí bělobou, která vlastně se pak prokázala na těch vzorcích, který jsme nechali zpracovat.
A ta titanová výroba se začala vlastně vyrábět až potom v 30. letech nebo používat. To znamená, že v toho roku 1900 ta barevná úprava tam nemohla být ještě. No a tady jenom vlastně zase odkaz, jak byl úžasně vlastně ten Švabinský, jak bych to řekl, schopen přecházet vlastně z té drobno kresebné grafické práce vlastně k takovému monumentálnímu dílu. Prosím vás, můžete to trošku posunovat, teda jak já tady mám ovladač. Bude to? Jo. Tady vidíte, ten ještě můžete dál, tady vidíte vlastně ty jednotlivý, my jsme teda přistoupili k tomu, že udělám jako vlastně radikální věc, že se celý komplet ten štít rozebere. Bylo to přes 30 desek s krycími lištami a že vlastně v ateliéru potom budeme hlavně konzervovat to dřevo a restaurovat tu malbu. Předtím vlastně vždycky docházelo k takovým dílčím opravám, a dokonce my jsme vlastně v tom posudku roku 2002 už psali v souladu s památkáři, že vlastně už to, ten materiál je natolik vlastně za svou životností, že by bylo asi nejlepší sejmout ten štít originální a vytvořit kopii a tu tam osadit znova. Ale když jsme to pak opravdu rozebrali, zdokumentovali, jak jsme zjistili, že to dřevo není tak v takovém stavu havarijním, takže jsme se pustili do té celkové vlastně konzervátorské práce a restaurování. Můžete dát zase. Ty jednotlivé desky byly napuštěny v syntetickou pryskyřicí v ponorem, byly vyspraveny vlastně všechny ty chybějící části, trhliny a truhlářsky, vytmelena byla ta díla, jo, teda ty části toho dřeva. A tady vlastně už je střecha opravená a pokryta novým šindelem a my vlastně jsme před tím osazováním těch jednotlivých částí. Tady vidíte, že už částečně ty desky jsou zase na svých místech. A tady je vlastně ten stav té stavby teda, nebo toho štítu po tom osazení a zrestaurování toho roku 2006. Jo. Ale nevýhoda je v té situaci, že vlastně štít je od obráce na sever, a je nesmírně zkrátka ta stěna celá, včetně toho roubení, atakovaná povětrnostními vlivy, takže v zimě sníh, voda, déšť, takže to velice trpí a je potřeba, nebo tenkrát ve zprávě jsme psali, že je potřeba tu sledovat ten stav a každých, já nevím, 5-6 let vlastně dělat takovou údržbu, mějte to dál. Tady vidíte vlastně, jak byly poznamenány i ty výplně vlastně těch trámových toho roubení, že vypadávaly vlastně ty vlastně záslepky hliněný, takže tam jsme taky vlastně prováděli komplet vlastně výměnu toho roubení tam, nebo ne roubení, ale těch vysprávek. A byly s tím pak ještě opakovaně problémy, takže pak docházelo ještě k dalším sanačním pracem, protože se tam opět objevila v tom interiéru dřevomorka, což bylo samozřejmě hrozně zase ohrožuje to originální nábytek, který tam vždycky, vy ho tam uvidíte, až dneska to navštívíte, ten dům. Takže jsme vlastně po dalších, to bylo 2006, v roce 2011 se dělala další vlastně taková velká údržba toho štítu a naposledy to bylo v loňském roce, v roce 2022. Takže tady pak vidíte ten stav, kdy vlastně po těch, tady už to bylo po 10 letech vlastně, jak ta barevná vrstva, můžete dál,
zase začíná degradovat a vlastně ten dekor se nám začíná vlastně ztrácet, protože je to opravdu pod tou masivní, teda meteorologickým atakem sníh, jde změna teploty, že jo, slunce. Takže tady znova teda jsme postavili lešení a znova se vlastně dělala teda revize těch retuší. Co se týče toho dřevěného podkladu nebo teda těch prken jako takových, tak ty byly v pořádku, protože jsme udělali důkladné ošetření těch prken i z rubové strany, pod tím jsou speciální folie paropropustní, takže to dřevo jako materie vlastně nám drží, ale dochází k degradaci té barevné vrstvy. Tady vidíte, jak byly, jakou formou nebo jaký druhý poškození dokonce zvyklovaný do toho dřeva od straka poudu, to znáte taky vlastně, takže to dřevo bylo takhle vlastně poškozený a to, že jsme tmelili zase zpátky ty defekty všechny. No a ten dekor, tady vidíte poškození zase v tom pozadí, že jo, jak začala jako vyplískávat ta barevná vrstva. Tady už je retuš, protože pravé části už je vyretušovaná, ta malba vlevo ještě ne. To je retuš. No a to už je stav vlastně po restaurování hlava svatého Václava. A tady na těch prknech, na tom podbití, tak tam je právě ta datace a signatury, teda, že bylo vytvořeno ten štít toho 30.7.1900. A dneska teda ten štít je v takovémhle stavu, takže až tam zavítáte odpoledne, tak na návštěvu, tak by to takhle mělo být. Tak vám děkuju za pozornost. Tak já děkuji a dovolím si jenom doplnit, že shodou okolností nedávno jsem hledala něco ve fondu Max Švabinský v Národní galerii v korespondenci, kde jsem hledala něco jiného a našla jsem tam zmínku, že v roce 1956 restauroval ten štít akademický malíř Jiří Josefík. Tak to je jenom taková informace pro doplnění. Takže to byl příspěvek o restaurování štítu chaloupky Maxe Švabinského a teď bych poprosila paní docentku Moniku Holou z centra Bohuslava Martinu v Městském muzeu a v galerii Polička o její příspěvek, který nese název Motýly a rajky, cyklus klavírních skladeb Bohuslava Martinů inspirovaný sbírkou Maxe Švabinského. Takže prosím. Děkuji moc, všechny zdravím. Já dnes vlastně jako jediná vystoupím s příspěvkem s hudební tematikou, tady úplně otinut než všichni mí předchůdci, předřečníci, ale i tak částečně souvisí ne přímo s tvorbou, ale i částečně s tvorbou Maxe Švabinského, zejména s prostředím kolem Maxe Švabinského. Určitě jako první bych ráda představila skladatele Bohuslava Martinu, tedy autora té skladby cyklu Motýly a rajky. Aha, to nejde normálně, to musím tak. Já to zkusím takhle zvětšit. Ne. Já jsem doufala, že mi to bude nevadí. Jo, ale už jsem moc nahoře, takže zase takhle, o jednu. Takže Bohuslav Martinů. Data narození úmrtí vidíte jeho portrét a vidíte taky záběr z Poličky na kostel svatého Jakuba. Totiž myslím si, že neexistuje žádný jiný rozhodně skladatel a pravděpodobně ani umělec, který by měl tak zajímavé, netradiční místo narození. Bohuslav Martinů se totiž narodil právě nahoře na oné věži, vidíme tam ochoz a tam je malý byteček, říká se dneska rodná světnička, je to vlastně 1/4 místnost, řekněme, která sloužila jako byt pověžného a právě toto místo získal tatínek Bohuslava Martinů, Ferdinand Martinů.
Jeho úkolem pověžného bylo dnem i nocí strážit, jestli někde v městě nevypukl požár. Toto místo se vlastně bylo od středověku, ale velmi funkční bylo na konci 19. století, právě když se k tomuto místu dostal Ferdinand, tatínek Bohuslava Martinů. To poté, co Polička byla zničena velmi ničivým požárem v roce 1845 a vlastně celé centrum až na asi dva domy a včetně toho kostela svatého Jakuba byly tak zdevastovány požárem, že například ten kostel, jeho statika byla porušena natolik, že musel být stržen a vystavěn znovu. To znamená, že dneska vidíme jeho novogotickou podobu, není to středověký kostel, tak jak předtím vypadal, tedy gotický, a vlastně právě se tam potom vytvořila ta světnička, tedy místo pro pověžného, aby hlídal, aby už se něco podobného nikdy nestalo. Takže tolik k tomu netradičnímu místu narození Bohuslava Martinů. Jinak on pocházel z úplně obyčejného prostředí, tatínek pověžný a také obuvník a maminka prala pro poličské občany prádlo, takže rozhodně žádné hudební prostředí. Nicméně u mladého Bohuslava byl zjišťován od útlého dětství jeho hudební talent, takže se začal učit hrát na housle. A protože vykazoval ten talent stále větší a měl i dokonce několik malých vystoupení v Poličce a Borové u Poličky, tak vlastně jeho podporovatelé vynaložili určitý tlak na město, aby město finančně podpořilo rodinu, která byla jinak velmi chudá, aby se mohl Bohuslav ucházet, aby se stal studentem konzervatoře v Praze, což se také stalo. Studoval tam tedy housle, nicméně dlužno říct, že velké město mladičkého umělce tak fascinovalo, že tak trošku nestudoval, jak by měl, spíše chodil na koncerty, divadelní představení, na výstavy a podobně, a ty housle trošku stagnovaly, takže to skončilo tak, že nakonec byl z konzervatoře vyloučen. Nicméně bylo to už v době, kdy stejně stále více uvažoval o tom, že nechce být houslistou, ale že jej fascinuje stát se skladatelem. A je pravdou, že v tomto smyslu nebyl nikdy řádně školen. On vlastně vzal několik hodin u tehdy prestižního Josefa Suka, nicméně potom ho to začalo táhnout do zahraničí. On se také mezi tím přišel rok 1918, pardon, ano, přišla vlastně Československá republika a vlastně přišly nové možnosti, naprosto nedozírné. Takže Bohuslav Martinů využil možnosti získat stipendium do Francie a původně to měl být 3měsíční pobyt stipendijní u skladatele Alberta Russela, nicméně z tohoto 3měsíčního pobytu nakonec vzniklo 17 let plodného života ve Francii, kde také našel svoji budoucí manželku Charlotte. A kdyby pravděpodobně zůstal mnohem déle, kdyby nevypukla druhá světová válka. On totiž byl jako všichni čeští občané vyzván, aby se navrátil do vlasti, která ovšem tehdy už byla okupována nacistickými příslušníky, a tuto výzvu neuposlechl, zůstal ve Francii. Tím pádem se z pohledu tedy místních stal vlastizrádcem a vlastně bylo tady pro něho už nebezpečno. Myslel si, že zvládne prožít ty válečné roky ve Francii, ale když i Paříž padla Němcům, tak vlastně i tam to bylo nebezpečné. Takže v roce 1940 po dlouhých 10měsíčních útrapách cestování, složitého cestování a podpory různých jeho mecenášů se mu podařilo s manželkou vycestovat nebo emigrovat vlastně do Spojených států amerických. Tam prožil celé válečné roky a taky ještě nějaké období po. Získal tam obrovskou prestiž, byl interpretován výbornými interprety nebo orchestry, dirigenty a podobně, takže opravdu jako skladatelská prestiž v době toho amerického působení se maximálně zvýšila, ale dlužno říct, že osobně tam Bohuslav Martinů šťastný nebyl, Amerika mu nepřirostla k srdci. Takže vlastně ty poslední roky po válce, nejdříve to bylo jako návraty na prázdniny do Evropy, ale nakonec se rozhodli s manželkou se přestěhovat natrvalo, takže poslední měsíce a roky prožil střídavě v Itálii, v Římě, ve Švýcarsku a ve Francii, což bylo samozřejmě rodiště jeho manželky. A dlužno říct, že do Československa se už nikdy nevrátil, byť měl s rodinou, která stále žila v Poličce, velice čile korespondenční vztahy a velmi doufal, tajně všichni doufali, že se vrátí, ale
když potom ještě přišli k moci komunisti v roce 1948. Martinu se po nejasné smrti Jana Masaryka velmi jako razantně vyjádřil v tom smyslu, že v takové zemi on nechce působit a samozřejmě tím pádem mu dveře zůstaly definitivně zavřeny. Takže do Československa on už se osobně nikdy nepodíval a až 20 let po jeho smrti byly jeho ostatky ze Švýcarska, kde byl původně pohřben, převezeny do Poličky, takže dneska je pohřben i s manželkou Charlotte v rodinném hrobě Poličky. Tolik tedy k představení Bohuslava Martinů. A jak teď, asi se ptáte, jak souvisí Bohuslav Martinů s Maxem Švabinským. No, dlužno říct, že osobně se oba umělci pravděpodobně neznali, pravděpodobně se nikdy nesetkali, alespoň k tomu nemáme žádný doklad. Ale víme, že Martinů dílo Švabinského pravděpodobně dobře znal již z doby před první světovou válkou, protože jako čtenář znal Volné směry, což byl umělecký měsíčník, který vydával spolek Mánes. A tam se objevovaly právě Švabinského kresby a případně grafiky. No ale nicméně Martinů přes svého spolužáka a velmi dobrého přítele už z mládí, Stanislava Nováka, se dostal právě do Kozlova, protože se stali vlastně hosty paní Eli Švabinské, jak za chvilinku povím. Tak, já jsem se... Aha, zase page down, ano, už to mám, a teď to mám moc... Tak, aby jsme to viděli dobře. Tak, tedy Kozlov, toto místo, nebo v Kozlově to místo, kam se pojedeme i odpoledne podívat, je dneska nazýváno chaloupka Maxe Švabinského, i když popravdě Švabinskému nikdy nenáležela, patřila rodině Vejrychových, odkud pocházela jeho první manželka Ela. Byla to velmi umění milovná rodina, která žila sice v Praze, ale jak už jsme to tady slyšeli v příspěvku, tak tehdy módní letní byty je vlastně vylákali do okolí České Třebové. Údajně proto, že otec Vejrych, vlastně jako jedno z prvních jeho pracovních míst bylo právě v České Třebové, takže to okolí znal, věděl, že je malebné a vlastně rodinu poslal, aby, tato aspoň víme ze vzpomínek Eli Švabinské, poslali je, aby se podívali po okolí a oni tady našli kozlovskou chaloupku, která jim učarovala a vlastně ji získali potom pro další roky na letní pobyty. O několik let později, oni vlastně Kozlov zakoupili v roce 1891 a od roku 1895 tam začal s nimi jako nejdříve rodinný přítel a přítel mladé Eli a později její manžel, takže s rodinou sem začal jezdit i Max Švabinský. A dlužno říct, že si zdejší krajinu zamiloval, vlastně stala se inspirací řady jeho děl, jak krajina, tak jeho manželka Ela, ale už, to už tady taky vícekrát se zaznělo. Do Kozlova jezdil Švabinský přes 20 let, myslím, že to bylo 24 let, naposledy ale na pohřeb svého tchána v roce 1919 a to bylo už v době, kdy se s Elou žili v odloučení, protože vlastně tam došlo k rodinné krizi, takže posléze už tam nikdy nebyl. Tak... Ela Vejrychová Švabinská, už jsem říkala, pocházela z rodiny, která měla vztah k umění, byť tatínek byl vlastně pracoval na železnici. Byla to hlavně maminka, ta byla literárně nadaná a sama vydávala drobné prozy a překládala. Potom bratr Rudolf Vejrych, ten se stal akademickým malířem. A bratr Karel Vejrych, ten byl velmi hudebně nadaný, natolik, že působil i v zahraničí, byl to klavírní virtuos a díky jemu údajně i Ela Švabinská dosáhla tak výrazného, jako díky jeho pedagogickým schopnostem dosáhla výrazného umu interpretace klavírní, takže mohla sama prostě si i přehrávat třeba nějaké klavírní výtahy, partitury a podobně, což bylo tehdy poměrně módní. Se Švabinským se Ela seznámila v roce 1895 na národopisné výstavě v Praze a svatbu měli tady v okolí, v Litomyšli v roce 1900 a ta samotná hostina potom probíhala samozřejmě na Kozlově.
Tak, nejčastěji v Kozlově trávili letní měsíce, ale protože Švabinský tam byl učarován, ale když tam naplánoval velké práce na řadu týdnů, tak potom i třeba na jaře nebo dokonce i v zimě. Byť ta chaloupka na to nebyla uspůsobená, vlastně se tam velmi špatně topilo a zpočátku tam byly ty podmínky dosti provizorní, ale lákalo je to. Tak a nyní už se dostáváme k situaci, kdy vlastně po odloučení Ela Švabinská sama jezdila často na Kozlov, ale sama tam nikdy nezůstávala. Ona se obklopovala řadou mladých lidí, nejčastěji z různých uměleckých kruhů. Máme doloženo, že tam pravidelně jezdil například budoucí ministr kultury Zdeněk Nejedlý, trošku sporná osoba našich dějin, spisovatelka Marie Majerová, hudební vědec Mirko Novák a další. Mezi nimi taky například Stanislav Novák, což ale nebyla rodina s Mirko Novákem. Stanislav Novák je onen přítel ze studií Bohuslava Martinu, byli to opravdu nejlepší kamarádi, pravidelně se navštěvovali od studentských let a přes něj se dostal tedy i Bohuslav Martinu právě na Kozlov a byl tam vlastně opakovaně. Poprvé to bylo v roce 1920 pravděpodobně a naposledy v roce 1923, těsně před jeho odjezdem do Paříže, kam teda jel původně na ty 3 měsíce, jak jsem říkala, a posledně zůstal x let. On tedy ale pravidelně jezdil do Československa na prázdniny k rodině, takže několikrát ještě víme z korespondence, že několikrát bylo v úvaze, že se ještě na Kozlov znovu podívá, určitě v roce 27 a také v roce 29, jak nám dokládají i tady pohlednice, které se dochovaly v našich sbírkách poličských, a jsou to vlastně 2 pohlednice Ely Švabinské. Poprvé je to pohlednice, kterou informuje Stanislav Novák, který tam byl na pobytu, že přijede na víkend do Poličky na návštěvu a Ela tam dole připisuje v pisek, že posléze po víkendu oba dva umělce zve zpátky na Kozlov, ať se přijdou podívat. A k tomu vlastně patří i ta chaloupka Kozlova, která je na druhé straně té pohlednice nebo toho lístku. A druhá pohlednice je z České Třebové, tam jsem ten snímek nedávala, ale nicméně je to z roku 29. Vlastně u té první není vidět poštovní známka, je odlepená a není tam vidět přesně razítko, takže nevíme úplně přesné datum. Ale je to určitě mladší pohlednice, než teda, nebo z dřívější doby, než ta druhá, která vidíme, že je z roku 1929 a kdy Ela Švabinská Martinu, že ho zve mistře, už byl slavný nebo slavnější a vlastně opět ho zvala, že by mohl přijet na Kozlov, ale pravděpodobně k tomu nedošlo, nemáme o tom žádnou další zmínku. S Elou Švabinskou se oba umělci, tedy jak Martinu, zase nám to trošku uteklo, tak. Jak Martinu, tak Stanislav Novák setkávali i v Praze. My víme, že v salonku bytu Švabinských měl Max Švabinský vystavenou svoji sbírku exotů, tedy exotických motýlů a rajek. Rajky jsou vlastně exotičtí ptáci, pocházející z části Austrálie, zejména Nové Guineji, kteří vynikají svoji, zejména samci, vynikají svoji barvou, pestrostí a výrazností. A údajně ten název rajky pochází z toho, že když je lidi viděli, říkali, že jsou tak krásní, že musí pocházet z ráje. Takže tuto sbírku měl u sebe. A jednou vlastně tuto sbírku v bytě Švabinských viděl Stanislav Novák. Ela Švabinská na to vzpomíná a já si dovolím vám přečíst celou tu její vzpomínku, protože je půvabně napsaná. Jednou mi napadlo pochlubit se Stanislavu Novákovi Švabinského sbírkou exotů, umístěnou v salonku ve skleněné skříni. Temperamentní Novák o něm měl před touto okouzlující sbírkou nevídané barevnosti, nevídané fantazie přírody. Konečně vyhrkl. To musí vidět Bohouš. I Martinu byl stejně okouzlen touto pohádkou. Motýlí pel se proměnil v ryzí zlato nebo v safír, v tyrkys, výrazná perleč se střídá s ohněm ranních červánků na motýlých křidelkách. Všecka tato nádhera je zastíněná rajkou Paradisea rudolfi, což je rajka modrokřídlá. Má hruď krytou peřím zvláštní struktury, nebeskou modří nadechnutý závoj. Již po několika dnech byla jsem překvapena krásným dárkem. Jako každý velký umělec reagoval Martinu svým uměním na každý kulturně nebo přírodou způsobený zážitek. Nádhera exotu jej silně zaujala.
tím více, že to byl dojem z jeho vlastního světa pohádek, zázraků a dětských her. Pod silným dojmem exotů věnoval mi 3 klavírní skladby, Motýly a Rajky. Tak a už jenom krátce připomínám nebo trošku osvětlím tuto skladbu. Vznikla tedy vlastně pod dojmem viděných exotických motýlů a rajek v bytě Švabinských. A Martinu je rozdělil na 3 části, které nazval, první část se jmenuje Motýly v květinách, druhá Motýly a rajky a třetí Rajky nad mořem. Je to skladba vlastně z jeho raného období, komponoval ji na Vánoce roku 1920, tak alespoň to stojí v jeho rukopise, rukopisných notách. A vlastně bylo to v době, kdy ještě neměl vyhraněný kompoziční styl. Takže je to skladba, která není úplně typická pro Martinu a která je nádherně impresionistická. Právě když si ji poslechneme, tak slyšíme ty barvy a vidíme ty barvy těch rajek, dovedeme si představit prostě to, co jej okouzlilo a jak se nechal inspirovat pro svou hudbu. Já jsem vám teď v tomto momentě chtěla pustit krátkou ukázku, ale nevím, jestli máme čas, nemáme čas. Takže vás odkážu na to, pustit si případně na YouTube, nebo jestli bude možnost třeba připodobnit tu nahrávku v rámci té prezentace, tak pak byste si ji mohli pustit. Já vám v tomto momentě děkuji a jenom úplně drobný dovětek, aniž jsem to věděla, tak když se podíváte do těch tašek, které jsme všichni obdrželi, tak je tam také krásná knížička, publikace, já jsem si ji teď nevzala, Martinu Novák ve vzpomínkách Eli Švabinské. Takže koho by tato tematika zajímala víc, tak tam najde spoustu obrázků a krásných informací. Takže já moc děkuji za tady tyto prezenty a vám děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji za příspěvek, který nám nahlédl problematiku zase z jiné strany. Já se domnívám, že už jste všichni velmi unavení tou přemírou nicméně velmi zajímavých informací, tak jestli ještě mi dáte 5-10 minut a pak půjdeme na ten slíbený oběd. Respektive to je takový příspěveček, který vybočuje z tohoto rámce. Já nejsem kunsthistorik, mojí hlavní oblastí, které se věnují, je genealogie. A tak toto je takový drobný příspěveček na téma, kdo byl otcem Maxe Švabinského. Nijak to nemění pohled na mistrovu tvorbu, vlastně ani příliš na jeho život. Já jsem se jenom pokoušela doplnit ty informace, které v literatuře máme. Víme, kdo byl otcem Maxe Švabinského, už to tady dneska zaznělo, že to byl Jan Novotný, ale já jsem chtěla zkusit zjistit, jestli někde v nějakých pramenech se nedá o jeho osobnosti zjistit trošku více. Tak já bych se jenom velmi rychle podělila o výsledky svého bádání. Začalo to tak, že jsem si prostě otevřela matriku narozených, kde je teda záznam o narození Maxmiliána Teodora Johana Švabinského. A tady je dodatečný úřední dovětek, který právě zmiňuje, že za otce Maxmiliána Švabinského byl prohlášen Jan Novotný a díky tomu, že tenkrát opravdu ti matrikáři zapisovali všechno, zapisovali i čísla spisů, pod kterými tady konkrétně krajský civilní soud v Praze rozhodoval, tak díky dochovaným těm číslům jednacím se dalo prostě dostat k tomu spisu. A takhle jsem prostě pokračovala dál. Takže ne, omlouvám se. Takže toto je tedy ten dodatečný zápis, který mě nasměroval. Jak jsem říkala, jméno otce je známé, známe ho z literatury. V knize Dětství Maxe Švabinského je Švabinského vzpomínka, že se setkal s otcem jako malý chlapec, ale bál se ho, padl na zem a křičel, že byl otec chlapci velmi podoben, že jim byl tedy Jan Novotný, kdysi student u Švabinských bydlící, později advokát v Olomouci, takže to známe teda i z literatury. Tak, když už jsem měla jméno Jana Novotného, tak jsem našla jeho matriční záznam, poměrně snadno, protože byl citován v tom záznamu matričním o Maxi Švabinském, takže tady je jeho záznam o narození. Takže víme, že Jan Novotný se narodil v Klenovicích v čísle popisném 14. Otcem byl František Novotný, který se živil jako pololáník. Maminkou byla Mariana Novotná. Tady bych si dovolila
upozornit, že když se berou, tak nevěstě je 16, ženichovi je 20 let. Ještě to tady dneska uvidíme. A měli celkem 10 dětí. Ten Jan se narodil jako 8., nicméně jako 4. přeživší. Tak, vydali jsme se s kolegyněmi do Klenovic, tak to vypadá dům dneska. Žijí tam potomci rodu, kteří všechny informace vědí, mají, ve vesnici se to traduje, takže já jsem objevovala v podstatě trošku objevené. Tak, co jsem potom zjistila dál o Janu Novotném? Jeho mládí mi zůstává zatím tajemstvím, objevuje se nám tedy až potom, když bydlí u rodičů Marie Švabinské. Z výpovědi, pozdější výpovědi Marie Švabinské tedy víme, že na přelomu let 72-73 došlo k jejich zblížení. Tehdy bylo Marii sotva 16, čerstvých 16, a Janovi bylo 19 a v září, to už víme, se narodil Max Švabinský. Co je zajímavé, takže rodiče Marie Švabinské dlouho ještě i potom podporovali Jana Novotného ve studiu, myslím finančně ho podporovali, i v době jeho vojenské služby. Tak, co je potom zajímavé? V červnu 1876 Jan Novotný uzavírá s Emílií Smutnou sňatek. Berou se v jiné obci, za svědky jim jdou dva faráři, takže tam je sňatek per delegacionem, dva kněží tedy, a v té době je Jan veden jako posluchač práv a poručník v záloze. Takže tady uzavírá v červnu sňatek a následuje reakce v červenci, žádá František Švabinský, tedy Marijin tatínek, dědeček Maxe Švabinského, okresní soud v Kroměříži o ustanovení poručníkem. Do té doby Max Švabinský poručníka neměl. Já se trochu domnívám, že tady prostě rodině došlo, nebo vlastně zanikla ta naděje, že by si Jan Novotný Marii vzal, když se žení, a začíná teda rodina jednat. Následuje korespondence mezi Františkem Švabinským, co by teda jmenovaným poručníkem, a Janem Novotným o výši vyrovnání. Ta situace se dlouho táhla, padaly tam různé částky, měnily se, byly vymáhány, nebyly zaplaceny, až nakonec, tedy když to velmi rychle zkrátím, tak Jan Novotný složil částku 400 zlatých u vrchnoporučenského úřadu v Kroměříži. To bylo v roce 1880. Původně se tedy soudili i o odbytné pro Marii, ale nakonec tedy zaplatili jenom výživné, bychom řekli dnešními slovy, pro to dítě. Když bychom si chtěli představit, kolik to bylo, tak je to asi, jsou to dva roční platy školního učitele nebo jeden roční plat vyššího úředníka. Takže nebylo to málo. A musíme si uvědomit, že Jan Novotný byl v té době nezletilý. Zletilost byla až ve 24 letech, takže on vlastně byl v situaci, že je student, nemá žádný vlastní příjem a má zaplatit teda ty peníze. Čehož se nikdy neodříkal, musím říci, ale prostě byl ve svízelné situaci. Je zřejmé, že neměl prostě z čeho. Ty dopisy, které tam jsou dochované v opisech, nejsou prostě emotivních formulací. Musíme pochopit i stranu pochopitelně tedy Švabinských, kdy jim šlo o výživné pro to nezaopatřené dítě. Takže tak. Potom teda je tam zajímavá korespondence, to jenom se zmíním, kdy potom, když bylo složeno to výživné, tak buď to Marie Švabinská nebo její tatínek potom žádá o uvolňování jednotlivých částek, ten soud, takže tam vidíme, na co bylo čerpáno, na léky, kdy byl Maximilián nemocný, později, když potřebuje na akademii, tak na nové šaty, na cestu do Prahy a podobně, takže tam je zachovaná vlastně korespondence. Co už tady dneska zaznělo, tak když zemřel František Švabinský, tak se stal novým poručníkem Josef Pištěcký, Marie ho sama navrhla, a pak v roce 1885 navrhuje zbavit poručnictví toho doktora Pištěckého a navrhuje barona Gabriela Gudenuse, sáhodlouze to zdůvodňuje. Rozhodně to není teda jí psaný dokument, je to nějakého právníka, je to celé v němčině, takže někdo se toho návrhu ujal, asi z okruhu toho barona Gudenuse. Nakonec návrh nebyl přijat a doktor Pištěcký je tedy poručníkem až do Maxovy zletilosti.
předčasně žádá soud o prohlášení Maximiliana Švabinského zletilým. Znova připomínám, zletilost byla až ve 24 letech a píše, že je na akademii, už má své zakázky a nezletilost je mu překážkou, takže žádosti soud nakonec vyhověl a Švabinský byl prohlášen zletilým. Ale zpátky k Novotnému. Co se mi podařilo o něm zjistit? Tak v pramenech tedy vystupuje až do roku 79 jako studující práv. V roce 79 přichází za praxí do Olomouce, v roce 1880 je zmiňován jako advokátní koncipista u doktora Hinka v Olomouci a v roce 86 se stává advokátem a působil tam až do své smrti v roce 1934. S manželkou Emílií měl 9 dětí, s Maxem Švabinským jich teda bylo 10. Zachycujeme ho, nebo vidíme ho, nebo informace máme ze sčítacích operátů, takže víme, kde rodina bydlela, takže v Olomouci na poměrně dobrých adresách, to je rok 1890, Horní náměstí, krásný dům v roce 1900, Dolní náměstí 1910, 1921, takže pěkné adresy, vždy tam měl i svůj advokátní kancelář. Byl velmi veřejně aktivní, veřejně působil v mnoha spolcích, tady je máme vyjmenované, ale nikdy tedy nevystupoval politicky. Politicky se neangažoval, ale jinak tady v různých spolcích byl, jak jsem řekla, velmi aktivní. Umírá v roce 1934, bylo mu 81 let, byl pochován na hřbitově v Neředíně vedle své ženy, ale původní náhrobek už není zachován, jsou tam jiná jména. Tak. Tím to nekončí. V roce 1941 Max Švabinský, tedy už po smrti svého otce, podává žalobu o určení pokrevního původu. Důvod je na snadě, on byl nařčen, že má židovský původ a jako takový by nemohl setrvávat na akademii, takže vlastně podává tuto žalobu, aby bylo určeno otcovství. A právě jako soudu předkládá jako důkaz ty spisy, o kterých jsem mluvila. Ten spor vedený mezi Marií Švabinskou a Františkem Švabinským na straně jedné a Janem Novotným na straně druhé. A z těch spisů jasně vyplývalo, že Jan Novotný nikdy nepopíral otcovství, že vždycky šlo jenom o výši toho výživného. Soud nařídil vyslechnutí Marie Švabinské, což určitě starou paní muselo nesmírně stresovat, když ve svých 85 letech musela před soudem, nebo teda takhle, ono to probíhalo u ní doma, nemusela před soud, jako na tu půdu soudu, ale i tak to muselo být velmi stresující, když musela vypovídat o tom, kdo tedy je otcem jejího dítěte. Nicméně takhle to bylo nařízeno. Soud potom shledal za prokázané, že Jan Novotný byl pokrevním otcem Maxe Švabinského a že tato skutečnost má být doplněna do původního matričního záznamu. A tady se mi kruh uzavírá, to je tento záznam. Tak a to je on. Bylo to pátrání, byla to detektivka, ale nakonec se podařilo najít jeho fotografii, takže teď hledíte do tváře pana doktora Jana Novotného, advokáta v Olomouci, který je tatínkem našeho Maxe Švabinského. Tak a ještě douška na závěr. Děkuji Muzeu Kroměřížska a děkuji paní doktorce Mercové za to, že mě upozornila, že v jejich fondech jsou zachovány dopisy a koncepty dopisů mezi Maximilianem Švabinským a jeho sourozenci. Takže víme, že se o své kořeny zajímal, chtěl fotografii například svého otce, chtěl to i publikovat a prokazatelně se svými sourozenci stýkal minimálně písemně a ten nejstarší dokument, který já tam mám, o tom ten písemný dokument, teda, který jsem obdržela, ještě jednou děkuji, je z roku 1939 a posledně z roku 61. Takže v kontaktu se svými sourozenci byl určitě až do své smrti. Tak, tady malé poděkování a velké poděkování vám všem, kteří jste dnes přišli, jak přednášejícím, že jste si našli čas a přijeli, i když to bylo takové zrychlené, omlouvám se, a děkuji vám všem, kteří jste si to přišli poslechnout. Tak a teď bych ráda pozvala přednášející na oběd a vás všechny ostatní ve 3 hodiny do Kozlova nebo kdykoliv do Kozlova až do pozdních večerních hodin. Je tam pro vás připraven bohatý program, ať už procházka po Kozlově, položíme kytičku na hrob členů rodiny, prohlídka chaloupky Maxe Švabinského, předpremiéra dokumentu České televize Ostrava o Maximiliánu Švabinském, večer divadlo Ach ten Eros. Takže program je přebohatý, všichni jste srdečně zváni a ještě jednou vám všem děkuji.
Nacházíme se v Praze u paní Jany Orlíkové, která byla tak laskavá, že se uvolila, pozvala nás k sobě a natočíme ten příspěvek na video, aby jsme ho mohli zprostředkovat našim posluchačům. Ano. Tak já děkuji za tuto příležitost a teď bych vás poprosila o nějaké vyprávění o Maxu Švabinském a o jeho díle. Ano. Je to tak, že já vlastně se moc omlouvám, že je to v Praze, musel jste přijet, já bych jinak do Kroměříže nebo do Kozlova, já se strašně ráda přijela, ale jsem po operaci a nemůžu se pohybovat, takže mě to prosím promiňte. Ale chci-li mluvit o Maxi Švabinském, on se jmenoval Theodor Maximilian Jan Švabinský, ale používal vždycky jen to Maximilian. Tak o něm chci-li mluvit, tak musím chtě nechtě mluvit i o jeho soukromí, což není vždy nutné, když chceme vyprávět o výtvarném umění. Ale jelikož to povídání pro Švabinského znamená vždycky mluvit i o jeho životním dráze, protože on nikdy, řekl někdo velmi chytrej, že Švabinský nepotřeboval hledat témata. Měl je vždycky dost ve svém životě. Měl jich dost a vlastně zajímal ho život tak moc, že vůbec nepotřeboval se nějakým způsobem ještě hledat důvod, proč má stvořit. On věděl, miloval přírodu, uměl ji spodobit ve všech formách a v podstatě byl od malička, vlastně od dětství uznáván. Vlastně jeho maminka, která ho měla za svobodná, těžce nesla ten hřích, který páchala, tato doba byla úplně jiná samozřejmě. 1873 je samozřejmě rok, kdy tohleto se opravdu nenosilo, abych tak řekla. A ona prostě a jednoduše se styděla vůbec chodit mezi lidi. Až teprve, když nastal moment, kdy byla v lékárně za výkladem uvořeněna jeho kresba, ten tehdy bylo Švabinskýmu 10 let a on měl pocit, maminka měla pocit, že byl rehabilitován, protože tam bylo napsáno, že je to kresba dětského geniálního kreslíře. Takže v té chvíli. Švabinský byl celý život obklopen ženami. Byl přesvědčen, podle mýho názoru byl přesvědčen, že jeho dílem promlouvá Bůh. Protože měl pocit, že nemusí nic vůbec zakrývat. Jeho velmi známá a mnohdy kritizovaná nebo velmi zvláštně nahlížená skupina obrazů, která se jmenuje Rajská sonáta, vznikala během 4 let vlastně. A jsou to obrovský dřevoryty, krásná řada. Vlastně ukazuje jeho a jeho lásku k ženě a byla to ta slavná Anna, s kterou potom celý život žil. A nikdy ho nenapadlo, protože ta na té sérii těch dřevorytů je viditelná, že to musí být tato Anna. A v té době ještě žili v hříchu, že jo. Tak neměl pocit, že by měl něco tajit, protože ta láska byla pravdivá, obrovská a z obou stran. Takže Anna byla pro něj životní láska, ale pravda je, že v jeho vlastně vrcholná díla vznikala v době, kdy žil s tou svou první ženou Elou. Seznámil se s ní po svém příchodu do Prahy, byl okamžitě přijat na akademii, ačkoliv neměl maturitu ještě. A na té akademii okamžitě se stal žákem profesora Maximiliana Pirnera, který ho považoval za svého nejnadanějšího, nebo jednoho ze dvou nejnadanějších žáků. A okamžitě během
roku 1891 ještě stihl poslední dny jubilejní výstavy, která se tehdy konala v Praze, a tam se také seznámil s Elou, která tehdy byla mladá dívka. Byla to dcerka z rodiny, která byla spřátelená s jeho kamarádem z Prahy, který tam přijel kvůli tomu, teda šel tam se Švabinským, takhle bych řekla. Takže ona se k ním připojila a velmi rychle vznikla mezi nima láska. A pro Švabinskýho byla ideální model. Všichni, kteří Švabinskýho znali, tak se mu podřizovali. On maloval tu Elu, tu svou první ženu, tu Vejrychovou, maloval v šatech, který podle jeho návrhu šila maminka Vejrychová, a to tak, že přesně věděl, co chce, i barvu, i všechno. To je pozoruhodný, jak všichni mu podléhali a všichni mu stáli bez odmluvy modelem. Takže to byla pro celý Švabinskýho život prostě samozřejmost, že když někomu řekl, tak se mu postavil, prostě bylo to okamžitě přijato. A tak si zvykl, že když ho takhle lidi vlastně poslouchají, takže to asi je v pořádku. A tak to měl celý život. To měl celý život, ale jak říkám, ta první etapa, kdy vznikl takzvaný kulatý portrét, dal portrét Anny, teda Ely, který dostal cenu na pařížské výstavě. Všechny jeho věci byly přijímány veřejností velmi nadšeně a je třeba jako vlastně říct a zdůraznit, že nezažil nikdy vlastně neúspěch a že navíc patřil v té době naprosto vrcholným umělcům své generace. No a Švabinský vlastně roku 1919, v té době už žil s Annou, naposled přijíždí do Kozlova na pohřeb svého tchána, s kterým byl velmi dobře spjatý. Ten tchán byl pozoruhodně milá osoba. On to byl Eisenboňák takzvaný. A proto žili v Kozlově, protože měli zadarmo dráhu. Oni si by asi, kdyby žili v Praze a měli si ty cesty platit, tak by to prostě nešlo. Ale tím, že on mohl jezdit, jak ho napadlo, zadara a celá jeho rodina, tak si našli ten Kozlov. Nejdřív tam jezdili do podnájmu a pak si to koupili. Malou chaloupku, to byla chudička, teda moc krásná. Byl to Vejminek, ano, a oni se tam velmi rychle usalašili a měli to tam všichni strašně rádi. Švabinský vlastně většinu věcí maloval, když to byly portréty venku, nechtěl, aby jakýkoliv zkreslení tím vnitřkem nebo sklem změnilo tu barevnost toho díla. On prostě věřil tomu, že je třeba jenom to omalovat, abych tak řekla. A je to ono. Samozřejmě, že vkládal do těch obrazů hlubší významy, to pochopitelně. Někdy trošku neobratně, jako když maloval jednu ze svých raných prací Splynutí duší, tak to bylo ještě hodně ovlivněno dobovou módou s prerafaelitama, Bernsoucem a tak dále, ale potom čím dál rychleji nacházel svou cestu. Další specifikou Švabinského, dřív než vlastně objevil, že má úžasné nadání pro grafiku, byla kresba. Ty jeho věci byly grandiozní, velikánský, 1,80 m x 190 cm, jo. To je prostě jako v té době opravdu nebývalý. A ty byly dokonalé, jsou nádherné kresby opravdu. A potom do nich začal vkrádat barvu,
A potom teda taky i jistý obsah, protože existuje malá a velká rodinná podobizna, což jsou krásný obrazy, v kterých shromáždil celou tu rodinu, teda sice v interiéru, on si na to najal na léto místní hospodu, aby to mělo odstup. A on si tu hospodu najal a tam tu rodinu shromáždil. Zase všichni bez reptání šli a stáli tam, i když byli žně třeba nebo něco takového. A on vlastně tím manifestoval svou sounáležitost s touhle rodinou. Když maloval tu velkou rodinu, tak dbal velmi na to, aby se tam vyobrazil, aby byl jasnou součástí té rodiny. To je strašně hezký a zajímavý. Takže tohle všechno patřilo k jeho specifickým přístupům k věci. On si potom, protože maminku velmi ctil, právě proto, co všechno vytrpěla, tak si ji vzal posléze k sobě do Prahy i se svojí babičkou, takzvanou stařenkou Pavlínou. A teta Máry, ta zůstala v Kroměříži. A mohla bych se ještě zeptat trošku na náboženské motivy. Co těm říkáte? Náboženské motivy ve švabinského díle. Ty trošku vybočují? Trošku vybočujou. Byly vždycky malovány s nějakým speciálním účelem. Jo? Nebylo to takový, že by se často v té oblasti pohyboval. Většinou to vždycky baraburně zvládl a jeho víra byla vnitřní, ale nebyl to takovej ten, jak bych to řekla, takovej ten zarytej katolík, který jeho víra v Boha byla víra v přírodu, kterou on miloval a která byla pro něj to nejpodstatnější, co má být. Jo? Takže nebyl nevěřící, ale jak říkám, ale pravda je, že namaloval dvě nádherná okna, namaloval, teda vytvořil svatého Víta, že jo. A ještě teda, jestli bych se mohla zeptat, no? Kdybyste nám nějak srovnala ty dvě etapy tvorby, teď myslím, jak jsme to rozdělili těmi ženami, takže ta etapa tvorby, když byl se svou první ženou a potom, když byl se svou druhou ženou, jako no, ta etapa je vrcholná, je ta první samozřejmě. S tou Anou je méně známá, nebo méně uznávaná, takhle méně uznávaná, ale na druhé straně je bohužel taky zneuznaná, protože tam šlo o něco úplně jiného, jo? Ale pravda je, že on byl jediný ze své generace, který ji přežil. On tvořil skoro 100 let, by se dalo říct, když vezmeme toho malého kluka, který začínal. A v podstatě tvrdošíně lpěl na tom, v co věřil a co si vybral jako svoji cestu. Jenom se měnily některé ty konkrétní náplně, protože prostě už byl mimo svou generaci. Jo? Ale když se podíváme na ty pozdní díla, které považuji taky za dobrý, tak tam jednak už věděl o sobě, že je výborný grafik a kreslíř, takže se tomu věnoval ve směs. A jednak bylo to pro něj vyjádřením víry v tu svou cestu. Vy osobně, jaké dílo máte nejraději? Která díla vám promlouvají? Já mám strašně ráda ty dva portréty Ely. Ten fialovej a ten kulatej. A pak mám strašně ráda ty věci, kde jsou ty rajky. A ještě bych se ráda zeptala, moje osobní zkušenost je ta, že na Švabinského chodí lidé napříč generacemi. Jeho výstavy jsou pořád populární, pořád navštěvované. A je to 150 let letos, co se Švabinský narodil. Čím si myslíte, že promlouvá k té dnešní současné generaci? Co v tom díle je? Vlastně v podstatě je to, co už jsem řekla, že lidé cítí, že to je úplně z duše malovaný s naprostou jistotou. Položím poslední otázku. No,
Jestli byste závěrem chtěla nějak říci, co vašemu životu Švabinský dal? No, to je trošku moc nadnesený, ale pravda je, že je trvalý zájem o jeho dílo mě vždycky přinášel potěšení. Musím říct, že i já prostě, jako on, jsem byla přesvědčena, že takhle to má být a že je to krásný a že to hlavně lidi těší. Tak s tím naprosto souhlasím. Já vám děkuji za rozhovor, za váš čas a za ochotu se s námi. Děkuji. Ráda jsem to řekla. Děkuji.